Cukrfrý podcast je a bude vždy zdarma a pro všechny. Pokud ale chcete mou tvorbu podpořit, můžete si udělat radost něčím z mého e-shopu cukrfreeshop.cz, kde kromě cukrfrý dobrot najdete třeba i kvalitní doplňky stravy, doplňky do domácnosti a další mé oblíbené produkty. Pokud se máme podcasty líbí, nezapomeňte kliknout na odběr podcastu, ať vám neunikne žádná nová epizoda. Vítejte u dalšího dílu Cukrfree podcastu. Dnešním hostem je Honza Vojáček, funkční lékař, který už je u nás po třetí. Vítej, Honzo. Ahoj, Ani, děkuji za pozvání opět. My už z toho máme takovou tradici, že vždy, když vydáš knihu, tak o ní nebo nejen o ní natočíme podcast. Není tomu jinak ani teď, protože jsi vydal úžasnou knižku Umění nemoci. A hned první otázka je ta, proč si se rozhodl vydat vlastně třetí knihu a ty předchozí dvě knihy byly o zdraví a tahle o nemoci. Proč si navázal vlastně tímto způsobem? Mně připadlo, že filozofie umění být zdrav, ze které se vydestilovala i, a, i to pojetí rozhodně se být zdrav, je tak, takové lehce odtržené od lidí, kteří už nějaké potíže mají a že se jeví, že to je v rámci nějaké prevence, zkoumání zdraví v souvislostech a ti nemocní se občas ozývali, že to je sice hezký, ale že prostě oni už to mají jinak, protože tou nemocí nebo potížema trpí. A mě to tak nějak tahle myšlenka nějakou chvíli uzrávala v hlavě a jednu chvíli jsem dál dohromady takový příspěvek umění být nemocný, če mi to dávalo v tu chvíli smysl a od té doby se to ve mně nějak ukotvilo a zrálo a z různých směrů potvrzovalo, že by to bylo dobré uchopit tu stejnou minci z druhé strany. A tak nakonec jsem se rozhodl, přestože třetí kniha měla se jmenovat Buď zdrav a měla být o takových jenom jednoduchých základních principech zdraví, tak nakonec mě to navedlo k tomu, abych to uchopil z pohledu právě toho, co nemoc ve skutečnosti je a představuje. Mm -hmm, tak to hezky navážeme, protože my jsme se o tom bavili už v předchozích podcastech, ale přece jenom pokud následuje někdo, kdo ty dva předchozí neviděl, tak... Co je podle tebe nemoc? A to je právě hezky propojeno i se zdravím, že je to ve své, ve své podstatě to samé. Je to nějaký dynamický, aktuální projev našeho vnitřního světa, našeho prostředí vnitřního. A ta škála od zdraví po nemoci je samozřejmě široká, to si každý z nás dobře představit a zažil určitě, i když nemá vážnou nemoc, že se cítí někdy skvěle a někdy se objeví nějaký stav nepohody, diskomfortu, který když trvá dlouhou dobu, tak, tak se může přetavit v nějakou, nějakou diagnózu z toho, z toho klasického pojetí. A z mého z mého pohledu, čemu jsem si došel e, při praxi lékaře funkční medicíny a, a mnoha příběhů lidí, které jsem vyposlechl a zkoumal, studoval, pracoval s nimi, tak e, mi začalo být jasné, že nemoc není a priori zro. že chápu e, s plným soucitem a respektem k utrpení, že to pro lidi není vůbec jednoduché, že to pro ně velká výzva, že je to pro ně často velmi omezující, limitující, bolestivé a zároveň. E, jsem začal tam vidět i jinou stránku té nemoci a to je právě možnost projít si nějakým procesem vývoje, změny k nějaké formě jinakosti, která má obrovský potenciál a spoustu benefitů, který může lidem přinést. A proto jsem vlastně začal i takto ukazovat, svítit na tu druhou stranu té mince nemoci. To znamená na tu stranu, kde ta nemoc z mého pohledu Opravdu a priori není zlo. Mně mm -hmm. se líbí, že se tady potkáváme po, vlastně je to po dvou letech, ale já teď při tom, co vlastně povídáš, tak jsem si vzpomněla na naše úplně první setkání, které bylo někde v restauraci, myslím, v Kotvě, a já jsem zrovna trpěla velkými vlastně problémy, ani neměla jsem diagnózu, což je možná dobře, protože si myslím, že bych se s ní. Tehdy velmi stotožnila, bylo by pro mě daleko těžší se jí nějak zbavit. Každopádně jsem měla velké trávicí obtíže, do toho psychické problémy. A ty si mě vlastně navedl, aniž bys možná o tom věděl, na tu cestu, že jsem přestala vlastně zkoumat, co mi vlastně je. Přestala jsem toužit potom mít nějakou diagnózu, protože mě vlastně strašně trápilo, že vůbec nevím, co mi je. A začala jsem dělat prostě to nejlepší pro své zdraví, co mohu. Začala jsem pracovat se svojí psychikou, začala jsem pracovat se stresem, který jsem do té doby nechala úplně volně prostě proudit uh, přes mé tělo a mou mysl. A ono to fungovalo. A vlastně to, co ty popisuješ, tak je přesně to, co já jsem zažila. To bylo prostě vychýlení. Nebyla to, jako byla to, asi kdyby šla k lékaři, tak by, nebo já jsem byla i u lékařů, a ty mi vlastně tvrdili, že mi nic není. Což bylo ještě více frustrující. Ale kdybych nějakou tu diagnózu dostala, tak bych měla tu nálepku té nemoci. A já jsem to prostě vnímala tak, že tím, jak jsem velkou dlouhou dobu neřešila to, že to tělo volalo o pomoc, tak mi řeklo stop tímhle způsobem a já jsem ho postupně vlastně různými kroky, nebylo to jenom jídlem nebo jenom tím, že jsem přestala svítit na sebe modrým světlem a tak dále, tak dále. Jsem dospěla až k tomu, že jsem v dnešní době zdravá, mám 15 měsíční zdravé miminko a cítím se prostě skvěle. A to mi přijde úžasné, protože lidé se často s tou diagnózou tak stotožní, že vlastně někdy to Vypadá, že se jí ani zbavit, nějak podvědomě třeba nechtějí, že jim vyhovuje být nemocný. Je to takové dvojsečné, protože naše mysl miluje právě škatulky a chce mít v něčem jasno. A proto někdy lidem velmi pomůže, když právě tu diagnózu dostanou ta dvojsečnost je v tom, že sice dojde k určitému sklidnění na úrovni mysli, tak já teda jasně nejsem hypochondr simulant, teď tady to mám černý na bílým od pana doktora, že mi je tohle. Takže ta mysl se v tomhle sklidní, pak ale přijde ten moment, že právě se stotoční s tou diagnózou, které už vlastně té nálepky se dá velmi složitě zbavit. A pak je tam ještě ten moment, že lidé třeba i na základě toho sklidnění přestanou řešit tu podstatu toho, vlastně do jakého stavu se dostali a na základě čeho všeho. A to je škoda, protože právě to v sobě obnáší velký potenciál pro, pro možnou, možnou změnu a vývoj k lepšímu. To mi zrovna připomíná téma, které taky v knize řešíš, a to jsou léky. A tam zrovna tahle dvojsečnost mi přijde, že se hodí, protože když řeknu, že jsem měla nějaké problémy, dostala bych na ně léky, které by mi ty projevy nějakého diskomfortu utišili, tak asi bych neměla tak velkou motivaci to opravdu chtít vyřešit, protože by se to jako odložilo na neurčito. Víš, teď, teď mi je vlastně dobře a řešit to nemusím. Trošku mě občas bolí břicho, ale když skutečně člověk na jednou ze dne na den nemůže jíst 90% potravin, které do té doby jedl a že žádná pomoc odinut nepřichází, tak mu nezbývá nic jiného, než to řešit. Je to přesně tak, není nic právě a priori dobře nebo špatně. To je taky, co řeším v knize, takový zajímavý fenomén, princip ano i ne, že v jednu chvíli něco může být velmi prospěšné a v druhou chvíli už se to může stát vlastně škodlivým nebo, nebo ne, ne tolik prospěšným. A, a u těch léků je to přesně tak. Oni můžou velmi zajímavým způsobem tomu systému tělo, mysl pomoci dostat se z nějaké akutní krize, ale v momentě, kdy si myslím, že to je to, co mi vyřešilo můj problém, tak tím se dostanu právě na to z cestí toho neřešení té podstaty a neřešení podstaty si vybírá v čase velkou daň, obzvláště když právě i ty samotné léky si vybírají svoji daň v čase, to je prostě realita. Oni by měli být za mě používány velmi citlivě, moudře, na co to taky není z nového v mém pojetí, na co nejkratší dobu v co nejmenší míře, a v tom jsou skvělé. Ale pokud z nich děláme řešení do konce života, tak to je to, co si myslím, že je, že je škoda a že to uchopení by si zasluhovalo a trošku změnit pohled. Já, když jsem se připravovala na ten náš dnešní podcast tady ráno, samozřejmě knihu jsem uh, důkladně pročetla, tak jsem si vzpomněla na jednu kapitolu. A to kapitolu, kde mluvíš o stresu. Uh, protože byla asi jako vždycky teď posledních 15 měsíců situace, kdy jsem se chtěla připravit na podcast a Beník zrovna uh, potřeboval maminku. Ty si přišel o půl hodiny dříve a najednou to na mě všechno jako spadlo. Říkám si, no doháje a teď já nejsem připravena. A vzpomněla jsem si přesně tam, kde uh, na tu kapitolu, kde uvádíš, že stres není způsobován z ale zevnitř. A mě to hrozně pomohlo. Sice jsem se trošku na tu vlnu jako toho stresu dala, nicméně to bylo lepší než jindy, protože jsem si uvědomila, že tohle jsou jenom jakoby moje naučené vzorce toho, jak tyhle situace v uvozovkách řeším, ale vlastně neřeším, protože se prostě začnu vést na té vlně toho stresu, ale pak si vlastně ve výsledku vědomím, že se nic neděje hroznýho. Mohl uh, mohla by si našim divákům tuhle tu myšlenku, že stres vlastně není způsobován z ale zevnitř více objasnit? Um... Tak on může být stres způsobován i zvnějšku, ale to je spíš stres prostředí environmentální. To jsou různé toxíny, elektromagnetické záření, právě modré světlo. To všechno může způsobit nějakou formu vlastně stresu na ten náš tělesný systém. A to, co popisuje, že je, že my si velkou porci stresu vytváříme sami svojí myslí a tím, jaké má v sobě obsažené právě postoje, schémata, přesvědčení, vzorce, programy. Které jsou právě naučené z toho našeho formativního období dětství. A tady, kdyby lidé si právě uvědomili, že my si tu realitu, ten prožitek, že si ji tvoříme zevnitř ven, že není nám opravdu tvořen ten prožitek zvenku dovnitř, což je takový fenomén, který se možná na jednu stranu může jevit jasně, na druhou stranu naprostá většina lidí opravdu žije spíše ten život zvenku dovnitř, to znamená ano, Honza přišel dřív, teď Beník bude nervózní, takže já musím být ve stresu. A jeví se to takto logicky, naučeně, že tak to přece je, když mám problémy v práci, když mám problémy s penězma, když mám problémy v partnerství s partnerem, když mám problémy jakéhokoliv jiného charakteru, tak to je přece zdroj stresu. A když se na to podíváme jinak, což je to, co mě baví, tak zjistíme, že opravdu ten náš postoj rozhoduje vždy v té situaci o tom, jakým způsobem ten systém bude pak reagovat. Jestli bude reagovat zvýšeným napětím nervového systému nebo ne tak, ne tak vysokým, protože to je vlastně to, co by se dalo nazvat stresem. Stres je vlastně napětí těch různých větví autonomně nervového systému, buď té stresové, sympatické, nebo naopak té větve uvolňující, parasympatické. A a my můžeme mnohé díky tomu vlastně změnit, protože v momentě, kdy ty si uvědomíš, aha, jasně, tak já to chci mít vlastně všechno pod kontrolou, chci to mít vlastně všechno perfektní, jak se o tom často bavíme, o tom perfekcionismu, chtít být v té situaci dokonalá, skvělá máma, skvělá průvodkyně podcastu, tak ten okamžik vlastně tyto nastavení ti způsobí ten stres, protože se to jeví jako nereálné toho docílit, protože Beník bude řván, Honza tam bude sám, teďka co, já jsem vlastně připravena. A to je vlastně ten skutečný zdroj toho stresu. A když si toto vlastně člověk uvědomí, tak je na nejlepší cestě ty svoje postoje prohlédnout, zvědomit si je takzvaně dostat je z toho nevědomí do vědomí. A v momentě, co se dostane z nevědomí do vědomí, tak už ztrácí, ztrácí tu, tu, sílu, tu moc a může se, může se to napětí optimalizovat, regulovat na nějakou úroveň, která sice nebudeš úplně, úplně klidná, budeš takovým jako příjemným napětí, kdy budeš tak jako akorát pozorná k tomu splnit nějaký třeba eh, nějaký cíl, nějaký výkon. Já od té doby, co jsem si tohle vlastně uvědomila, tak tyhle situace beru jako trénink. Uh -huh. Speciálně třeba, když nám chodí, protože máme e-shop, když nám chodí e-maily od zákazníků nespokojených, a samozřejmě, když my uděláme chybu, tak je to jedna věc, ale když si myslím, že ta chyba není na naší straně, tak mě to často jako hodně rozhořčilo. A mě vždycky, když přijde tenhle e-mail, tak já to beru jako trénink a říkám si, tak teď mám možnost tuhle situaci zvládnout a neskazit si tím celý den, protože to je hloupost, ale mě tahle hloupost je schopná skazit celý den a jdu do lesa a stejně na to myslím, takže tohle to beru jako trénink, ne vždy se mi to povede, ale jak si říkal, důležité je si to zvědomit a tam začíná ta cesta vlastně moci s tím nějak pracovat. Ano, tak to vnímám také, ono a není jednoduché se nenechat chytit do té pasti svých myšlenek a to to je velká výzva a umění. Nestotožnit se plně s tou myslí a nezůstat v tom, protože v momentě, kdy vlastně přijde k tobě nějaká informace, která, kterou tvoje mysl začne vyhodnocovat, začne ji vyhodnocovat tak, že si to vlastně přebere v moment, že nejsi dost dobrá, že to je tvoje chyba, že jste udělali něco špatně a teď se to snaží naopak chodit na toho druhého třeba člověka, že on je ten špatný a začne se v tom cyklit, tak nezůstat v tom je velký umění. <laughs> tak jako když jsme si sem přivezli kousek ano, šumavy, mi tady ano. lítá nějaký velký vliv. Tě, <laughs> tě to má rádo, protože se to vrací. <laughs> asi, asi tady přezimoval v tom, v tom dřevě. Bylo mu dobře. Uh, Honzo, ty jsi tady, když jsme se bavili o tom stresu, o těch naučených vzorcích, tak jsi zmiňoval dětství. Já jsem tady vlastně v předposledním díle natáčela se Zdeňkou Šípstaňkou Už po druhé děti jsou taky lidi o vlastně vývojovém traumatu, o kterém hovoří i Gábor Mate. A ty to zmiňuješ i ve, ve své knize: jakou roli podle tebe hraje naše dětství, anebo i nějaký vlastně, pokud zažijeme, nějaké vývojové trauma v tom, jestli budeme v dospělosti trpět nějakou chronickou nemocí. No, já tam právě vidím ty dva nejdůležitější aspekty a směry pro, pro vznik budoucích nemocí, budoucí nemoci a vůbec nemocné společnosti, a to je právě to, co děláme na úrovni jaksi modulace našeho prostředí. Právě jak se to velmi intenzivně měnilo naše prostředí. V v minulých stoletech z hlediska právě osvětlení, elektromagnetického záření, různých chemicko-toxických zátěží a tak dále. Takže to je ten jeden směr, který hraje velmi významnou roli, to je ta role prostředí. Pak je ten druhý významný směr a to je to, co ty zmiňuješ, že vlastně si všichni procházíme nějakým právě formativním prostředím. Mě to velmi vždycky zajímalo, protože jsem na sobě cítil, že postupem času, že některé ty moje nastavení a vzorce my vlastně v průběhu času přestávají sloužit, protože je důležité zmínit, že jeden z důležitých principů umění nemoci je, že nemoc je strategie přežití. A mnohé nebo respektive veškeré tyto vzorce chování, jsou součástí strategie přežití, aby my jsme zapadli do společnosti a přežili v daném prostředí, jak rodiny, tak právě společnosti. Takže to není nic, co by a priori zase bylo negativní. Tam jenom to, co se děje, z mého pohledu je, že ty vzorce, které nejprve používáme pro přežití, tak v průběhu času se stávají pro nás seberestruktivní a to je teda zase naše výzva, aby v ten moment, kdy už jsme dospělí, už máme zodpovědnost za svůj život, už máme zodpovědnost sami za sebe, už máme mít pod kontrolou svoji mysl, svoje vědomí, svoje jednání, svoje návyky, tak bychom mohli se dát na tu cestu právě z proskoumání toho, co všechno jsme si z toho dětství odnesli, pro každého tu bude soubor nějakých unikátních schémat, vzorců a traumat. Proto já jsem prošel výcvikem trauma treatmentu už před několika lety, protože tohle téma mě ohromně zajímalo. Jsem za to velmi rád, že, že Gábor Matej a Zdeňka Šípstaňková to tady velmi jaksi otevírají a svítí na to téma, protože z mého pohledu je to absolutně zásadní, aby my jsme prohlídli naše seberestruktivní vlastně nevědomá schémata a jednání v konkrétní potom realitě našeho běžného každodenního života. A to je právě mimo jiné součástí filozofie umění nemocí, kdy nemoc přesně na to přes tělo dokáže posvítit, že ukáže té mysli tomu vědomí, tomu člověku ukáže, ty používáš sám sebe způsobem, který eh, není pro tebe prospěšný. A já jako tělo, který funguje vždycky dokonale, to je taky jeden z mechanismů, eh, který zmiňuju, že, že tělo mluví vždycky pravdu a vždy funguje dokonale, tak dokáže ukázat na, to, na, tento, na, te, na tyto seberestruktivní sklony, aby my jsme je prohlédli. Um... Já, když jsem si pročítala tu knihu a zejména teda tu část o dětství, tak se mi nemohlo nevybavit moje dětství a moje vlastně vývojové trauma, které jehož následkem jsem přesvědčená o tom, že jsem měla potom poruchy příjmu potravy. A pro mě už tehdy, když jsem vlastně tímto problémem trpěla, tak mi nešlo úplně jakoby na mysl to, že se jedná o nemoc. Protože ta nemoc a porucha přímo potravy mě evokuje něco, co, že, že to je něco, co jsem jako, co ke mně přišlo jako zvenku, že jsem to najednou jako dostala, tuhle nemoc. A Nemohla jsem se s tím jako nějak stotožnit, ale tehdy jsem se ještě nezajímala o to, o co se zajímám dnes. A když se na to dívám zpětně, zase nechci generalizovat, protože nevím, jak to mají ostatní, jenom ty, se kterými jsem se setkala, měla možnost mluvit a hlavně, co jsem cítila já. Ale když se na to podívám zpětně, tak to nebyla nemoc. Já to vnímám tak, že to byl prostě projev určitý toho, co jsem jako v dětství, co mě v dětství formovalo, co mě v dětství nějakým způsobem traumatizovalo ale ono se to mohlo projevit i tak, že jsem mohla být závislá na alkoholu nebo být závislá na drogách a nebo si najít toxického partnera. A to, že žijeme v toxickém vztahu, taky se nenazývá nemoc. Jak ty vnímáš poruchy příjmu potravy? Je to podle tebe nemoc? No, to je právě ono a o tom, jakým způsobem my vůbec definujeme tyhle věci, že potřebujeme někam zaškatulkovat dneska. Je to třeba velká výzva v oblasti právě Dětských projevů různých nemocí, jako ADHD, autistického spektra a tak dále. Prostě my, my ty projevy, které jsou výsledkem něčeho, v tomto případě třeba právě nějaké tendence mysli kompenzovat si něco, co nemá pod kontrolou, takže má pod kontrolou to, že třeba odmítá stravu nebo má k ní nějaký přístup. To znamená, všechny tyto projevy jsou nějaká kompenzační strategie. Jo, to je důležité říct. To není něco, co je právě a priori zlo, aby, aby tě to přišlo ničit nebo ničit tvoje okolí. To je prostě nějaká kompenzační strategie, kterou, kterou vymyslela mysl nebo došla k ní. Že v momentě, když nemám pod kontrolou tohle, tak tohle prostě pod kontrolou být, mít budu. V momentě, kdy tady nemám pozornost, kterou chci, tak díky tomuhle tu pozornost získávám. A to je právě to, že když se podíváš na veškeré tyto projevy, tak tam najdeš ty skryté benefity. To je to jedno z toho nejdůležitějšího spojetí umění nemoci, že tam vždycky se dají najít ty skryté benefity toho, co se změnilo na základě toho, když se tyto projevy objevily. A ty, kdybys potom si to znovu udělala tu reflexi těch benefitů, tak by zjistila, aha, jasně, tak na nějaké úrovni to vypadá blbě jo? a samo, může to být až, pokud to je nějakým způsobem hodně jaksi hluboký a intenzivní projev, tak, tak ty některé dívky mohou končit velmi špatně, protože ta mysl to je schopná, to víme i z pohledu deprese a sebevražd, dotáhnout až do takové úrovně, že je schopna opravdu ten systém jak si zlikvidovat, přestože vlastně to je kompenzační strategie původně přežití a ono paradoxně to může vést až k té totální seberestrukci. Ale právě i ty bys tam podle mě našla právě ty benefity toho, co na základě toho je tohoto projevu, poruchy příjmu potravy, co si tím vlastně získávala, co si tím vlastně dostala. Já si přijdu to, tady si jako potřeboval. na terapii, protože mě neustále v hlavě vyskakuje pozornost. Tu pozornost, ano. kterou jsem jako dítě... Pozornost a kontrola jsou neměla. dva body, které s poruchou příjmu potravy velmi jako podle mě úzce souvisí. Je to opravdu ta touha pod pozornosti a mít něco pod kontrolou. To si myslím, že se tam jako s tím pojí, aniž bych si chtěl hrát na nějakého psychologa. Tak to je to, co jsem, a není to zrovna jako moje, jaksi specializace se věnovat těmto stavům, ale to, co se dá uchopit z pohledu těch principů, na které se díváme, které potom postupně přes ten individuální kontext, čili tím, kým individuálně každý z nás je unikátní, potom vede k nějakým projevům. Tak z mého pohledu, když se dá více a lépe zkoumat tyto principy na pozadí, tak pak už vlastně ti je to celkem jasné, že ty projevy už můžou být různé a že de facto už je to potom otázka potom velmi zase specifická, proč to třeba skončí poruchou příjmu potravy a ne třeba závislostí na alkoholu nebo na drogách, ale principy jsou to velmi, velmi podobné. Když zůstaneme u té váhy, tak jak to má funkční medicína s dosažením nějaké optimální váhy. Protože minule tady třeba byla Eva Hajková, bavili jsme se o jejím programu na hubnutí. A uh, já třeba mám zase tu zkušenost, protože já jsem váhu řešila vlastně celý svůj život, dá se říct, až na posledních deset let. Uh, nicméně vlastně jsem se dostala do bodu, kdy... Ono to jde úplně samo. Já vlastně hmm. nic nemusím řešit a ono to jde úplně samo. Vlastně ono nic ani nejde. Já prostě jsem a jsem tak, jak bych měla být, kdybych si myslím, uh, měla ještě větší výdej, tak uh, by to už, no zase tady mám broučka, ho tady nechám, snad mě nepíchne. Hele, hala, už letí. Uh, tak uh, by to už pro mě nebylo přirozené. Nicméně, uh, ty si tam v té knize něco takového zmiňoval a mně se to hrozně líbilo, protože jsi, uh, tam mluvil o tom, že by to nemělo jít jako na sílu. Uh, jak to teda vnímáš? Proto jedna z těch kapitol je uzdravení není cíl, protože vlastně lidská mysl a lidské ego, a, a můžeme, to, ne, můžeme to považovat nejenom, že, že to je to něco špatného, se zaměřuje často ale úzkostlivě na nějaký cíl, na nějaký výkon a toho se zuby nechty drží. Jo? Já musím zhubnout. A teď k tomu použiju hlava, nehlava, jakýkoliv prostředky. Musím se uzdravit a ať to stojí, co to stojí. Prostě teď to budu rvát, jo? diety a všechno. Budu naprosto perfektní zase z tohohle hlediska. Ten perfekcionismus v tom dodržování zdravého životního stylu a tak dále. A tam se právě může stát, že to stane kontraproduktivní, že že ta úzkost z, připoutání se na ten cíl způsobí, že, že vlastně ten člověk díky tomu výkonu zase si vytváří velké množství napětí, stresu a zase neřeší tu podstatu toho, proč je třeba uh, hubenější nebo silnější. A ta podstata je zase úplně někde jinde, je zase v těch principech, je zase na pozadí toho, jakým způsobem ten člověk o sobě uvažuje, o světě uvažuje, v jakým prostředí je, jaký, jak ho volí a pokud se zaměří tedy na ty principy a podstatu, tak právě z mého pohledu nepotřebuje žádný programy na hubnutí, protože to tělo vždy vypadá přesně podle těch vnitřních podmínek a nastavení. V momentě, kdy ten, ten člověk bude žít sebedestruktivním pojetím na úrovni nejrůznějších typů emocí, třeba potlačeného hněvu a, a, čehokoliv jiného z toho plynoucího, no tak ten metabolismus a ty procesy se tomu budou přizpůsobovat a on třeba bude nabírat na váze, anebo naopak hubnout. No tak jak může tomu pomoct nějaká dieta? Jo? Ano, krátkodobě třeba jo, ale Může tam nastat ten jojo -jo efekt a naopak si ten člověk může v něčem ublížit, protože si tím zvýší hladinu té úzkosti a třeba v budoucnosti nějaké další frustrace, která ho v tom zase zaciklí. Takže z mého pohledu chápu, že se do oblasti zdraví dá vstoupit různými dveřmi. Dá se do toho vstoupit třeba přesto, že že chci mít víc energie, nebo že chci mít lepší postavu, nebo že teď si můžeme vymyslet cokoliv, co by nás napadlo, že chci mít lepší vztahy. Ano, dá se tam vstoupit jakkoliv, ale mělo by se mít na paměti, aby jsme se drželi stále té podstaty a těch principů toho projevu, a ten vždycky je někde v hloubi nás a v tom, jakým způsobem vlastně fungujeme z hlediska toho našeho vnitřního světa to je to, na co by se mělo vždycky posvítit, ať se jedná o hubnutí nebo o cokoliv jiného z mého pohledu. Aby se to opravdu nestalo jenom zase nějakým izolovaným řešením něčeho, dietou zhubnutí. Jo, to je přesně to, co je podle mě cesta zase k nějakému, nějakému hlubšímu budoucímu možnému rozvratu. A hlavně neřeší se ta příčina. Tak. Protože často, třeba když vidíme různé takové ty pořady, zejména v Americe, jak ti lidé s tou obrovskou nadváhou prostě morbidně obézní, jak tam hubnou tím, že běhají na pásech hmm. a drží diety, tak ale já si myslím, že člověk, který je zdravý jak emočně, tak prostě psychicky, tak se nikdy nedostane do takového stavu. To jsou jako psychicky nemocní lidé. Proč by se někdo to svoje tělo takhle týral, když by měl respekt tomu svému tělu, když by ho měl rád, tak jako často já se na to dívám, takže lidé by spíš měli řešit to, co je uvnitř, než uh, chodit běhat nebo uh, do, do fitka. A uh, přesně jak říkáš, často potom uh, dojde k tomu, že když uh, za pár let uh, se s nimi udělá další reportáž, tak taky lamají zase nahoře. A já to sama mohu potvrdit, protože přesně v okamžik, kdy já jsem přestala řešit to, že mám nadváhu a chtěla jsem jenom řešit to, abych byla zdravá, tak jako druhý benefit přišlo to, že to tělo se začalo, ta jeho váha se začala optimalizovat. A vlastně pamatuju si, že kdysi, a už nevím, kdo mi to řekl, jsem dělala všechno pro to, abych zhubla a stále jsem nemohla zhubnout. A někdo mi řekl: A není to tím, že se nemáš ráda? Já jsem si v tu chvíli řekla, jak by to, že se nemám ráda, mohlo asi ovlivnit to, že nemůžu zhubnout, co to je za blbost. A ty už to tady taky několikrát zmiňoval, to, jak o sobě přemýšlíme, to, jak se cítíme, to, jestli se stresujeme. A myslím si, že pokud nás někdo poslouchá, tak třeba mu taky vystane ta myšlenka, co to je za blbost, jak to, jak se cítím, může ovlivňovat to, jak vypadám. Ale ono je to i měřitelné, protože pokud já se neustále stresuju tím, že se nenávidím, že se sama sobě nelíbím, anebo něco jiného, potlačený hněv, jak si říkal. Tak to všechno v nás vyvolává stres. A pokud potřebujeme něco měřit, tak stres je prostě zvýšený kortizol. Pokud je dlouhodobě chronicky zvýšený, tak to se ovlivňuje další hormony. A už tady máme prostě další problém. Takže. To, jest, jak se cítíme, jak respektujeme sami sebe, hraje velkou roli. A myslím si, že pokud někdo chce řešit váhu, tak by měl začít ale hlavně řešit to, jak k sobě přistupuje, k tomu svému tělu. Každý z těch projevů, jak já v té knižce zmiňuji, takovou tu pyramidu, kde na vrcholu jsou ty projevy, pod ním jsme to my, ten individuální kontext, a, a na té bázi jsou ty principy, tak je to vlastně stále o tom samém. A je dobré, aby aby zaznělo, že vlastně ten chronický stres má mnoho původců, takzvaných stresorů. A to, co by si lidé mohli odnést, je opravdu ty dvě hlavní oblasti, funkční medicína by se dalo říct, že může rozlišit ještě na tři, a to je, že hraje teda velkou roli naše prostředí, protože v momentě, kdy budu třeba mít takzvaný cirkadiální stres, to znamená, že budu mít Zcela rozhozeny svoje vnitřní biorytmy. Na základě svých světelných podmínek, kterým se vystavuju. Tím pádem se dostanu do nějakého třeba chronického spánkového deficitu. Tak na základě toho už ten metabolismus bude fungovat jinak a tím pádem už se mi bude velmi, velmi špatně hubnout. To je jedna část. To znamená, aby si lidé odnesli to, že ano, existuje nějaké, nějaké faktory prostředí. A pak faktory ty, o kterých se tady bavíme třeba dominantněji, převážněji, a to jsou ty faktory té naší vlastní mysli, která vlastně je bohužel v současné době jeden z největších stresorů naše vlastní myšlení, naše vlastní mysl. Mysl je úžasný nástroj pro vytváření, pro kreativitu, jakéhokoliv směru od uměleckého až po technologický, což vidíme všude kolem sebe, jak ten svět dneska vypadá. A, takže je to, je to úžasný sluha, ale právě velmi špatný pán v momentě, kdy se vlastně nezajímám o tento svůj vnitřní svět a jenom zase řeším ten povrch. A to je to, co se dneska dost často děje a, a k čemu lidé inklinují. Pro Amerika si myslím, že je, nechci generalizovat, ale že Prostě je tam spoustu tady těchto tendencí, ale určitě nejenom v Americe, jako vidět ty věci povrchně a chtít je řešit lineárně. Jo? Takže udělám příběh z toho, jak jak nějaký, jak nějaký obézní člověk naraz prostě zhubne a u toho už opravdu neukážou, že si zničil klouby a že to má vlastně za půl roku zpátky. A to je přesně ono. Takhle přistupujeme k veškerým těm projemům dnes ať je to na úrovni hmotnosti, nebo je to na úrovni nemoci, nebo je to na úrovni psychiky, nebo je to na úrovni vztahu, nebo je to na úrovni financí. Prostě chceme ty rychlá, jaksi povrchní řešení a Výsledek toho je, že společnost se zacykluje a propadá do čím dál větších problémů. Protože pak, když tohle přeneseme do nějaké skutečné výzvy, jako bylo třeba v posledních letech COVID, a řešíme to vlastně podobným způsobem, tak vidíme, že to má potom velmi silně destruktivní jaksi efekt na, na tu celou společnost. Takže chápu, že ty hlubší řešení, ty komplexnější řešení jsou ne tak populární, protože prostě sama víš, že si léta procházíš nějakým svým seberozvojem a poznáním a že to není procházka růžovým sadem. Na druhou stranu jsem šťastný za tebe, že tady kolem nás může běhat Benjamin. To já taky. Když ty si ten několikrát zmiňoval, že uzdravení není cíl, což si myslím, že spousta posluchačů ještě moc nechápe, hmm. proč by to tak nemělo být. Uh... Tak můžeš to přiblížit a i třeba zmínit, jak moc jde o ty výsledky i v rámci té cesty, jako různé diagnostiky, testy ví, jo, a tak dál, protože člověk má tendenci by směřovat k tomu. Jdu za dva měsíce na kontrolu a ten cholesterol mi musí prostě klesnout natolik. A když mi klesne, tak budu v pohodě a když ne, tak jsem prostě úplně v háji. Tak uh, jak by s tímhle s tím pracovat, aby člověk tomu opravdu nepropadl? Hmm. Já už bych to možná dneska změnil. I to uzdravení není cíl, na vyléčení není cíl, protože to uzdravení může mít trošičku jiné parametry než to vyléčení. Vyléčení bereme dnes tak, že opravdu doktor nám změří všechny ty různé parametry, které předtím tělo vykazovalo v nemoci a byly ty špatné, byly ty mimo normu. A teď, jakoby, bychom to mohli uchopit tak, tak se ukažte, pane doktore, jak mi pomůžete, že všechny tyhle parametry budu mít zase v normě a budu teda vylečený, budu, budu plně zdrav. A já jsem zjistil v průběhu té své praxe, že ta lidská mysl, která dost často je náročná, výkonnostní, perfekcionistická, plná různých strachů, úzkostí, tak vlastně v momentě, kdy někdo onemocní a chce to uchopit i jinak, tak se je schopen opravdu připoutat, ta mysl je schopna se čapnout těch výsledků a to je teda to ono. To je ono. Jak, jak, si, jak si, poznamenala. Prostě dokud tam neuvidím ten cholesterol v normě, tak prostě dělám něco blbě, dělám to špatně, měl bych to dělat líp, prostě měl bych ještě víc být výkonnější v tom, v tom ozdravování. A to je přesně ta cesta kontra. Jo, protože my... Proč kontra? Protože, a to není jednoduché uchopit a pochopit, co přesně to kontraje, jakým způsobem vlastně umět některé ty věci i pustit, přijmout, jak vlastně se orientovat na řešení a ne na problém, protože orientace na problém jsou právě ty čísla furt. Orientace na řešení je, že tě nemusí zajímat cholesterol v momentě, kdy ty uspůsobíš svůj život nově tak, že se v něm cítíš skvěle, že tam máš víc radosti, že žiješ zdravěji, víc ve větším souladu s prostředím, s přírodou, s druhými lidmi. Tak v čem by tě měl jako už v tu chvíli tolik zajímat, jestli je cholesterol 5,5 nebo 5,8, což už není třeba v normě. A, a to je taková jenom známka, že pokud to ty lidi ještě zajímá, mě to taky zajímá, ale není to pro mě ten jako primární fenomén. Já chápu, že je primární pro klasickou medicínu. Chápu to naprosto, chápu, proč to tak mají. A zároveň prostě já jsem si došel k tomu, že to pro mě není primární fenomén, protože jestli je cholesterol 5,5 nebo 6,5, se navíc ukazuje, že nemusí být vlastně ten hlavní jako rizikový faktor, který způsobí potom v čase nějaký zásadnější zdravotní problém. Takže to, to to uzdravení není cíl, respektive vylec, vylečení není cíl, je pro lidi, aby se uklidnili, aby se v tom procesu sklidnili, v tom, v tom, že aby byli trpěliví, aby nebyli úzkostliví, aby se zaměřili právě na to, co je potřeba, a to je mimo jiné vykořenit ten strach a úzkost z toho procesu uzdravování. A to je, to je za mě velmi důležitý, protože v ten okamžik se dostávají na tu nejlepší trajektorii, aby, aby ten systém se uvrhl do nových podmínek, které jsou a právě mnohem příznivější pro to, pro to uzdravování. Což je paradox. Že v momentě, kdy se přestaneš štít uzdravit, tak se možná uzdravíš mnohem snadněji. Jo? Já chápu, že ty paradoxy jsou někdy složitý uchopit, ale... Já myslím, že jsi to vysvětlil hezky. Každopádně ty ve své knize máš i několik příběhů, takže já i ten náš podcast budu prokládat příběhy mými, protože já mám zkušenost právě s tím cholesterolem. A ty přesně, jak jsi to popsal, tak Takhle přesně jsem to vnímala já, protože já vlastně, když jsem začala s cukr free, tak jsem mimo jiné, to jsem se vrátila z Austrálie a po dlouhé době jsem šla tady k lékaři na testy. A ten mi řekl, že mám extrémně vysoký cholesterol a bavil se se mnou tak, že když bez statinu opustím ordinaci, tak prostě dostanu infarkt. A to mi bylo 24 let. A já jsem se pořád nemohla smířit jednak s tím, že konečně jakoby ten výživový směr, který mi po dlouhé době vyhovuje, při kterém se nepřejídám a cítím se zasycená, tak bych ho měla opustit, protože jsem věděla, že psychicky bych to nezvládla. A za druhé jsem jakoby nechtěla se smířit s tím, že bych měla po zbytek života brát. Léky, o kterých jsem se dočetla, že vlastně nejsou takové, jaké se zdají ve výsledku, protože uh, často způsobují víc uh, problémů než, než uh, uh, těch vlastně pozitivních věcí, které by měly mít. Každopádně, jak to vypadalo, tak uh, já jsem se přesně, jak říkáš, zaměřila na to číslo. Chodila jsem na kontroly. Uh, vždycky, když jsem tam šla, tak jsem byla ve strašném stresu stres také zvyšuje cholesterol. Uh, takže samozřejmě ty hodnoty byly potom jako vysoký. Uh, takže jsem, se, jsem vlastně i řešila, jestli to nemáme jako vrozený a dělali se mi různé testy. A jak jsem se na to vzpomněla, protože jsem se teď vlastně zpětně přihlásila do VZP a tam se dá zpětně dívat se na ty jednotlivé roky, uh, co si absolvoval, jaká vlastně zdravotní péče byla vykázána. A já jsem tam v jednom roce našla prostě nějaký test někde v Brně a všude po republice v různých jako institucích. A se na to dívala se říkala jsem si, tak to asi si na mě někdo dělal nějaký testy, to není možný, co to je, o tom vůbec nevím. A pak jsem přemýšlela vlastně celý den a uvědomila jsem si, že jsem tehdy řešila ten cholesterol a že já jsem ho zapomněla řešit. Teď. Já, já vlastně nevím, jaký mám cholesterol, já to neřeším, protože já jsem začala dělat všechno proto, abych to své tělo ozdravila co nejvíc a věděla jsem, že ten cholesterol je jenom projev něčeho. Já jsem předtím, když jsem měla poruchy příjmu potravy, jsem měla extrémně nízký cholesterol, což mi lékař chválil, že to je super, že čím nižší, tím lepší. A vlastně, když jsem to přestala řešit, tak ze mě spadla takový ten zase stres. A já jsem si uvědomila, ty, já jsem zapomněla jít si to změřit, abych zjistila, jestli to moje, jako ta moje cesta k tomu uzdravení uh, vlastně je v pořádku, ale já vlastně cítím, že je v pořádku. Mně to číslo je vlastně úplně jedno, protože já se dokážu teď na to své tělo tak nacítit, že já vím, že ten cholesterol, který teď mám, tak je přesně takový, jaký potřebuju. Cítím se dobře a vlastně to číslo ani znát nepotřebuju. A úplně mi tady zní takhle na pozadí teďka nějaký tam ředitel VZP nebo minister zdravotnictví, který by nás teďka nejradši hodil do vlkům, protože je vlastně jejich představa je, že tím nabouráváme právě lidem přesvědčení o tom chodit na preventivní kontroly. Jenomže já chápu, že pro většinovou veřejnost chození na preventivní kontroly má nějaký smysl, protože prostě to neustálé předávání zodpovědnosti tomu lékaři za svoje zdraví, to znamená, pane doktore, jak to dopadlo, jaký mám ten plak, jaký mám ten cholesterol, jaký mám ten pres, z hlediska mamografie, jaké mám to okultní skrté krvácení ve střevě, mám ho nebo nemám, takže máme problém nebo nemáme problém, já to naprosto chápu, jak vlastně ta, ta, klasická medicína uvažuje, že se teda něco zachytí včas, aby se to teda zavčas léčilo a tím, tím ten člověk má nejlepší šanci pro tom přežít a, a, systém třeba zdravotní péče šetřit. Tomu já chápu pro tu většinovou společnost. My se tady bavíme už na nějakých dalších jako úrovních a ty další úrovně jsou to, že že v momentě, kdy se začnu skutečně zajímat o svoje zdraví, když se skutečně začnu zajímat o ty svoje, o ty principy, které, na kterých zdraví a nemoc stojí, tak tím si dělám tu nejlepší prevenci a to dělám si takovou, takzvanou skutečnou primární prevenci, a to je, že vlastně předcházím té nemoci, ale opravdu předcházím té nemoci, ne, že ji zachycují eh, nemoc v brzkém stádiu. Teď přece to, ne, to je až sekundární prevence. A mě a věřím, že i tobě a lidem, kteří se zajímají o zdraví souvislostech, by mělo jít o primární prevenci. To znamená, aby vůbec nedošlo nějakému problému, jako je například infarkt myokardu. A abych já zamezil tomu, aby, nebo snížil na minimum to riziko, aby dostal někdy, nebo se mi projevil infarkt myokardu, no tak já musím udržovat to vnitřní prostředí v co nejlepším stavu. A to je to, o čem se bavíme. To není o cholesterolu a léky na něm. To prostě, ať se nám nikdo nezlobí, to je velmi zase povrchní, naprosto zjednodušený jako přístup, který má svoje další jako jiná úskalí. Protože ten cholesterol nutně potřebujeme. To je života dárná, jedna z nejdůležitějších, nejesenciálnějších látek pro lidské zdraví je cholesterol. Je součástí hormonů, je, má obrovské množství efektů, který potřebujeme v těle. Takže a ano, v momentě, kdy cholesterol, když už jsme si to vzali jako příklad, jako nějakého projevu, je vysoký, no tak já bych měl řešit podstatu toho, proč je vysoký. A podstata vysokého cholesterolu je ze 75% stres. Ze 75% je to chronický stres. Takže v momentě, kdy to je se 75% chronický stres, tak já bych měl řešit tu podstatu, což je chronický stres, protože ten chronický stres je skutečnou potom příčinou infarktu myokardu, protože změní chování, mitochondrií, prokrvení, sympatické nervové pleteně, já nevím, a tvorby trombů nebo naopak ředění více té krve. To všechno přece jsou fyziologické mechanismy na pozadí, které ovlivňuje chronický stres. Jehož následkem je vysoký cholesterol. Takže to je jenom, aby lidé pochopili, že já nejsem proti jakékoliv prevenci a chápu, že klasická medicína ještě stále používá tu sekundární prevenci ve formě tady těchto čísílek a různých měření, ale nám jde tady, aby lidé pochopili o primární prevenci a to je to, co ty popisuješ, že v momentě, kdy převezmeš zodpovědnost za svoje zdraví, převezmeš zodpovědnost za svůj život a začneš zkoumat sama sebe a ty, ty principy, na kterých to stojí, tak tím vlastně děláš to nejlepší pro sebe a v ten okamžik tě můžou ty čísla přestat zajímat. Když zjistíme, že nějaké tohle čísílko je vychýlené a začneme to řešit... Jakou roli podle tebe v té nemoci nebo k cestě k uzdravení hraje schopnost změny? Protože jedna věc je to zjistit, že máme chronický stres, který nám třeba zvyšuje cholesterol a druhá věc je opravdu udělat tu změnu, protože to není jenom změna, že začnu chodit na procházky. Může to být změna taková, že opustím zaměstnání, kde jsem 10 let nebo že se rozvedu se svým partnerem. Velmi důležité je nejprve se na to podívat Zase z toho pohledu uh, inside out, to znamená z toho zevnitř ven. Než začnu dělat nějaké unáhlené kroky venku, jako právě třeba opouštění práce nebo partnera, tak se nejprve potřebuji podívat na sebe. To znamená, proč jsem nespokojen opravdu v té práci? Jo? Je to tím kolektivem a jak já reaguju na ten kolektiv? Jo? Zase, abych to nehodil na ten kolektiv, ale abych se nejprve, nejprve podíval, vlastně jakým způsobem. Je to o mých postojích a mým přístupu, stejně tak k partnerovi. Já chápu, že v nějakou chvíli třeba i ty rozhodnutí mohou vést k tomu, že opustím některé, některé pozice, jako je zaměstnání, partnerství a tak. Ale v prvé řadě já bych chtěl, aby z toho jak vyznělo, že ten chronický stres, který opravdu je vlastně na pozadí dekompenzovaný chronický stres, to znamená, že v čase ten organismus ztratí už schopnost ten stres nějakým způsobem kompenzovat, hlavně tím, že se dostane do energetického deficitu dluhu, tak ten dekompenzovaný chronický stres, co je u mě konkrétně třeba, pokud bych byl nemocný nebo měl nějaké projevy nepohody, diskomfortu čehokoliv, co je, co je pro mě vlastně tím skutečným zdrojem toho chronického stresu. A když to vztáhnu k sobě, tak se můžu zase podívat na ty dvě hlavní oblasti, na ten faktor prostředí, těch různých cirkadiálních rytmů a tak dál, a na ten faktor mé vlastní mysli. A když se na to takto jsem schopen podívat, tak a začnu tomu lépe a lépe rozumět, tak zaprvé by to měla být motivace už k tomu něco začít dělat. To je to, co ty říkáš vlastně, že není jednoduché projít tím procesem změn a existuje proto jeden jediný důvod a to je strach. Je jeden jediný důvod brání procesu změn a vývoje, a to je vlastně, když ta hluboká motivace nepřekročí rámec strachu, protože my všichni jsme neustále se jaksi formujeme do, do takzvané komfortní zóny to je naše nějaký ten, to pohodlíčko, smrádeček, teploučko. Každý jsme vždycky v nějaké své komfortní zóně. A ta komfortní zóna buď nám přináší kvalitní život, anebo nám přináší třeba nějakou nepohodu až třeba nemoc. A za tou komfortní zónou, ta první další zóna je zóna strachu. Proto si lidé nemění. Je to takhle archetypálně z nějakého důvodu nastaveno. Aby asi jsme nějak jak si opravdu v sobě našli tu hlubokou motivaci, sílu, energii se posouvat, vyvíjet, a zase aby to nebylo nějaké unáhlené, tak jsou tam takové jako proti sobě působící síly. A my ty síly musíme překonat. A to vidím u mnoha lidí, kteří právě v těch projevech mají nějakou formu diskomfortu, nemoci, nepohody, že je pro ně velmi složité a já to naprosto chápu, protože tento stav většinou je doprovázen právě už tím energetickým deficitem, dluhem, nízkou úrovní životní energie a oni někde v sobě musí vydolovat ty zbytky a na, napřímit je skrze tu svoji pozornost nějakým směrem nějaké změny. A teď je právě otázka, kterým směrem, jaké změny by to mohlo mít největší efekt. A k tomu třeba někdy pomáhá si ty věci nějak jako v sobě utříbit, anebo si třeba nechat trošku s někým poradit v nějaké interakci nějakého průvodce. Mm -hmm. V tvé knize je spousta uh, takových inspirativních příběhů, uh, jak se různí lidé vyléčili, nebo vlastně na té cestě k tomu uzdravení. Uh, nicméně ty uh, řešíš v knize i to, proč se někteří lidé uzdraví a jiní ne. Čím to je? No, část toho je mystérium vlastně toho unikátního uh, našeho projevu a té naší velmi individuální uh, životní cesty. Můžeme, můžeme, říct z toho pohledu spirituálního i naší duše, kde my prostě nevíme, co, co všechno potřebujeme tady na tomhle světě si zažít. Uh, to je to je něco, co je potřeba s pokorou přijmout a pustit ve smyslu, že nemůžeme mít všechno pod kontrolou a myslet si, že všechno víme nejlíp a že když něco někdo dodrží naprosto přesně, tak se prostě musí přece uzdravit. To, to tak není. Prostě je to mysterium toho života a té naší unikátní cesty duše e, nebudeme schopni nikdy plně pojmout z mého pohledu. A druhá ta část je e, vlastně, že opravdu mnozí lidé, i z určitých jiných důvodů nejsou schopni udělat tu hlubší změnu. Proč? To je opravdu na nějakou další hlubokou debatu, ale spíš nad tím individuálním příběhem toho daného člověka. Já, já to tak jako zkoumám z nadhledu, z pozdálí, samozřejmě pak někdy i z blízkosti té interakce s těmi, s těmi lidmi, kteří přicházejí si říci o nějakou pomoc nebo radu. A nějak se mi něco formuje, to je to, co jsem tam nějakým způsobem se snažím vždycky nějak jako zachytit, na jednu stranu si tam nechat ten prostor pro to mystérium toho života a té cesty duše a na druhou stranu uh, zkoumat, proč třeba ti lidé opravdu tu změnu nejsou schopni udělat a tam se mi právě ukazuje, že hlavní roli hraje ten hluboce zakořeněný strach, který vlastně v každém z nás je, protože uh, naše společnost je vychovávána na strachu. Prostě to je z mého pohledu faktor číslo jedna, který nás dovedl do bodu, kde jsme. Který je, jaký je, A to nehodnotím na dobře nebo špatně. Prostě tam, kde jsme, je to v něčem naprosto úžasný, unikátní a v něčem je to vlastně nemilé a a řekl bych, že zasluhující si i změnu nějakých pohledů. A to je hlavně zaměřit se na to, proč tahle společnost je je plná strachu. Jak jsi zmiňoval teorie, a vědět všechno, všechny informace o tom, co bychom měli dělat k cestě za uzdravením, co bychom dělat neměli, je jedna věc. Druhá věc je praxe. A Já třeba osobně znám spoustu různých odborníků, terapeutů, lékařů, kteří hlásají jednu věc, ale potom ve svém vlastním životě nejsou schopni to aplikovat. Jak to máš ty? Děláš vše to, co říkáš? Aplikuješ to v běžném životě nebo je něco, co je pro tebe stále jako těžké aplikovat? Učím se jako každý po cestě. Mám rád ten princip, který zmiňuji už dávno, dávno od první knihy, který mě seznámil, když si ten můj profesor biofiziky 72 na 28. To znamená, že se nemusí nemusí se všechno aplikovat 100%. To by naopak vedlo k tomu, že možná nemám zpracovanou ještě tu svoji perfekcionistickou mysl, chtít to mít na 100%. Takže naopak, mít to tak jako akorát hezky vyvážený, to znamená občas jít s kamarádama na to pivo a tak dál, to je naprosto v pořádku, určitě stoprocentní nejsem a jsem za to rád. To, co je pro mě určitě největší výzva, co asi taky zažíváte teď doma, je, že opravdu ty naše vlastní děti jsou těmi největšími učiteli nebo učitelkami, v mém případě dvou Dvou dcer a tím mým životem. A tam opravdu mohu zažívat každodenně to, jakým způsobem na tom jsem. Třeba s tím, že mám rád pořádek, tak jak jsem naučený, to je jedna věc. A druhá věc je, že mi vlastně velmi nedělá té mé mysli dobře, když je na mě velký příval emocí, protože já i z pohledu human designu mám tendenci ty emoce přejímat s okolí. Musím si dát velký pozor, abych si nastavil hranice, protože to bylo pro mě velké téma hranic toho, co je opravdu moje, co je můj příběh, co je můj prožitek, co jsou moje myšlenky a co je co je to, co se děje v tom okolí, co bych mohl mít tendenci přebírat. Takže to je pro mě každodenní velká výzva, protože s dvěma malýma dětma je to neustálý nepořádek a, a neustálý příval emocí a tak nějak jsem v tom někdy lepší, někdy horší, z hlediska toho, jak ta moje mysl mi to zprostředkovává ty reakce a to, co se vlastně snažím je a právě být tím pozorovatelem a, a reflektovat si to a z, z, z určitého nadhledu se dívat na to, jakým způsobem tedy moje mysl ještě stále operuje a daří se jí vlastně nebo ne, někdy nedaří podléhat třeba těmto vlivům. Já jsem tohle téma chtěla nechat až nakonec, ale když jsme se k tomu teď dostali, tak na to navážu protože my když jsme natáčeli naposledy to už jsou dva roky, tak jste teprve vlastně čekali na příchod tvé vaší druhé dcery Lotinky ale bavili jsme se o tom m, jednak jak prožívala porod Šárka, tvoje žena a taky to, jak si to vnímal ty, ty kdybys měl porovnat ty zkušenosti s prvním a s druhým porodem m, jaké to bylo pro tebe? Protože ten příběh Šárky se můžete dočíst i v knize a zajímá mě, jak jste to vnímal ty, jestli jsi si třeba zpracoval nějaké strachy, které si předtím měl, nebo... Určitě, ten první porod mě ohromně posunul v tématu puštění kontroly, protože já jsem měl představu, že tam jako musím ty věci u toho prvního jako držet pod kontrolou, držet ty svoje emoce, jo, být tam tou oporou a vlastně díky tomu, že ten první porod nějakým způsobem byl náročný, nepostupoval, tak jak to Šárka i popisuje v té druhé knize, tak, tak, vlastně on se rozjel tím, že já jsem tu kontrolu pustil, což bylo pro mě jako ohromně transformační, že díky tomu, že jsem to pustil, tak Šárka se nějakým způsobem taky jako do toho uvolnila víc a se tak jevilo, že se tak jako potkalo v tu stejnou chvíli a vlastně to dopadlo pak dobře. A ten druhý porod bylo vidět, že my jsme si opravdu za ty roky, s tou, asi i díky vlivu Emičky vlastně a dalšího pouštění kontroly a zpracování si vlastních strachů vlastně ohromně posunuli na té své cestě, což bylo vidět na nás obou. že Ten druhý porod měl úplně jiný parametry. Bylo, já jsem byl ve větším klidu. Zároveň jsem nechtěl mít ty věci tolik pod kontrolou, byl jsem otevřený víc a proběhlo to vlastně velmi rychle, velmi hezky a bez žádných zásadních jako komplikací a, a byl to opravdu diametrálně jiný zážitek, kde my jsme mohli um, určitě oba, ale když budu mluvit za sebe, tak já, možnost vidět zase ten nějaký svůj další vývoj po tři a půl letech od toho prvního porodu na šárce ten vývoj byl vidět úplně jako markantně, že, že prostě ten porod měl úplně jiný jako parametry. Ona, ona v tom byla jaksi úplně Jiná. Takže je to úžasný sledovat vlastně tu dynamiku a když jsme se tady bavili o různých hodnotách, tak hodnoty, nejrůznější parametry jsou samozřejmě jedna z možností, jak sledovat nějakou dynamiku vývoje v čase, třeba jestli nám jde cholesterol dolů nebo ne. Ale samozřejmě sledovat tu dynamiku trošku jemnějším, citlivým způsobem se dá na mnoha jiných okolnostech, třeba v tomto případě vidět ten rozdíl v tom, v tom průběhu těchto, těchto dvou porodů v našem rodinném systému byl prostě za mě stokrát lepší než, než tisíc parametrů z krve, vlasů, moče a všeho možného. Já teda nechci tady ztrácet čas tím, že budu znova vyprávět o svém porodu, protože na to jsem natáčela podcast, ale jenom jsem chtěla říct, že často, protože ten můj porod byl úplně úžasný, já jsem ani nikdy nevěřila, že bych takhle úžasný pouze čtyřhodinový porod mohla mít. Nicméně často jsem slýchala, no tak to si měla štěstí. A já jsem přesvědčená o tom, že to není o štěstí, ale o té přípravě, ne, že jsem si načetla informace, ale přesně to téma puštění kontroly, které i ty jsi zmiňoval, protože já jsem si to všechno jako odbyla ještě před tím, kdy na mě byl vyvíjen tlak na vyvolání porodu a to puštění kontroly i v tomto případě mi strašně pomohlo potom v tom že si ten porod neuvěřitelně užít a mít ho krásný a bez vlastně jakýkoliv komplikací. Takže já, i když poslouchám příběhy lidí kolem mě, tak to puštění kontroly, jak na straně toho tatínka, pokud je přítomen, tak i té maminky a vlastně celé, všech tam, si myslím, že hraje opravdu obrovskou roli. A krásný je si říct proč, protože my jsme tady párkrát zmínili to téma strachu a strach a kontrola jde ruku v ruce a v momentě, kdy vlastně tím zdrojovým kódem pro náš nějaký přístup k životu nebo projevy je strach, tak výsledkem toho často je nějaká forma, nechci, možná tvrdě řečeno jako destrukce, jo, to zná toho, že se to nedaří, takového toho neštěstí, té nepohody, to, co právě lidi by takhle mohli nazvat, té různé formy utrpení, bolesti a právě jak Jakýkoliv způsob, který se nám podaří, abychom ty, ty některé svoje strachy, jak si jim lépe porozuměli, přijali, postavili se jim, překonali, tak to je to, co potom ve výsledku někdo bude definovat, že no tak to si měla štěstí. Jo, To není, to není právě o štěstí, na který na tebe spadne z hůry, ale to je tvoje cesta zpracování si svých vnitřních strachů, protože jinak by si nebyla schopna tu kontrolu pustit. To mluvím i ze své vlastní zkušenosti, mluvím to i ze zkušenosti právě uh, od Šárky, protože uh, prostě taky u toho prvního porodu, přestože cvičila jogu a tak dál, tak vlastně možná nevěnovala tolik pozornosti těm nespracovaným některým ještě strachům, který měla, který se pojili třeba s bolestí a, a, díky tomu jí ten první porod dal tak zabrat. A to je to, co vlastně je fascinující vidět potom tu dynamiku v tomto, jak ten druhý porod byl naprosto odlišný, kdy ona si to téma evidentně zpracovala zase o nějaký vrstvy dále a já, já také. Což nám prostě ten ne, tam nejde samozřejmě jenom o ty porody, ale tímhle způsobem už potom žijete celý ten život. I mimo jiné to rodičoství, i když tam je to další a další výstva se podívat na další a další vrstvy. V mém případě byl porod ta jednoduchá věc. To, co následovalo potom, to jsem nečekala. Zejména vlastně té vyčerpanosti a toho... Že nebudeme úplně slazení s mým mužem Adamem ohledně péče o Beníka. A otázka na tebe. Jak by podle tebe měla vypadat role muže? Bavili jsme se posledně při porodu, teď mě zajímá po narození dítěte. Jak to třeba bylo u vás? Tak tak, jak já to vnímám, je. A nechci to taky úplně jako generalizovat do nějakých stereotypů, jo, protože dneska se ty stereotypy všemožně rozpadají, rozpadly se. Jo, prostě to vidíme dneska na těch různých tendencích ve společnosti, i z hlediska různých pohlaví a tak dále. Prostě ty stereotypy se rozpadají. Nicméně, a jestli to je dobře nebo špatně, nechci, nechci teď hodnotit, nebo čeho to je základem, podkladem, principem. Každopádně z mého pohledu a funguje to, že ty první rok až dva, to dítě je opravdu v té úzké symbiotické vazbě s matkou. Co to znamená, to dítě vlastně neví, že není matka. To dítě vlastně netuší, kdo je, nemá, nemá tu vybudovanou vlastní identitu, která se začne budovat potom, potom roce a půl, dvou, tím takovým tím prvním zdorem, co už máme za sebou taky, co vás čeká, tak, tak vlastně tam teprve se buduje ta vlastní identita. To zná, to dítě je velmi, velmi napojeno, navázáno na tu matku. To zná, tam ten, ty první dva roky ten otec, samozřejmě po tom prvním roce už to může se taky trošku začít měnit, ale ten první, jak já to vnímám, rok a půl až dva, je potřeba zajistit jakýsi z pohledu muže servis, a nejenom muže, ideální je, kdyby to byly potom i babičky a dědešci, no, když dneska ty komunity, rodiny jsou tak jako roztrhaný. Tak zajistit servis té matce, to znamená, aby ona mohla věnovat tu energii té symbiotické vazbě s tím dítětem, protože je to pro ní náročný, je to neustálá pozornost, je to noční stávání, je to kojení, vydávání ze sebe nejrůznějších látek, jo, to znamená, je to velmi energeticky náročný a ten muž by měl v rámci možností, a teď zase chápu chlapi, že prostě třeba někteří samozřejmě mnozí pracují, jo, mají nějaký zase potřeby zajistit tu rodinu, a zároveň by se v rámci možností měl trošku zajistit ten servis té ženě, aby některé ty věci, co nemusí dělat, aby třeba nedělala. Jo. Tím chci říct, že když si to může dovolit, tak třeba zaplatí nějaký úklid. Jo, a tak. To znamená, zjednodušit to té ženě, aby ona přece jenom to, ten, tu energetickou náročnost těch prvních let zvládla. A v momentě, kdy už to začne, jak si trošičku ta vazba se rozvolňovat, většinou žena třeba přestává už kojit, nebo už to dítě je trošičku starší, už ten muž může více intenzivně začít vstupovat do té interakce s tím dítětem. Jo? Jak už začne chodit, ťapat, něco už trošičku. A tam to je ten moment, co jsme se lehce nakousli, co jsme lehce nakousli před natáčením, tam je to důležité, aby i ta máma už začala to dítě pouštět, jo? protože uh, lehce, jak si už tu vazbu, to, protože ta vazba je samozřejmě oboustraná, nejprve z pozice té matky toho dítěte a Někdy se stane, že ji přesekne ta matka intenzivně, jo, jde, do práce, jo, po po čtvrt roce prostě hned hůva, jde do práce zpátky, přesekne tu vazbu, nechci to hodnotit, prostě může to být pro to dítě náročný. Takže ono je to potřeba tak jako vnímavě, citlivě, z mého pohledu, a to si nechci a nejsem a nebudu nikdy matka, ale vnímám to tak z pozice třeba šárky, jak se o tom bavíme, jo, začít v nějaký moment nejdříve se totožnit a smířit a přijmout tu relité. Úzké vazby, jo, to znamená, že často ty ženy jsou dneska, mají nějaké svoje projekty, mají nějakou svoji práci, jo, něco je baví dělat a musí se velmi omezit. To je třeba určitě velká výzva pro tu ženu omezit ty projekty, omezit ty aktivity svoje smířit se s tou rolí ale pro pro těch několik měsíců, první rok, rok a půl, dva. A potom je ta druhá výzva. A to je začít to, jak začít to pouštět, začít to dítě trošičku pouštět, rozvolňovat. A v tom ten muž z mého pohledu hraje tu roli nejprve v rámci možností zajistit co nejvíc servis a pak samozřejmě převzít i už e, i to dítě nějakým způsobem, aby ta žena se mohla zase trošičku nadechnout a tu pozornost přesměrovat e, někam jinam. A chápu, že pro oba je to obrovský náročný energeticky v momentě, kdy tam není další pomoc tolik. Kdy tam není ta babička, která pomůže, kdy tam třeba není někdo, kdo na chviličku pohlídá a tak dále. Jo, to znamená, myslím si, že pro rodiny je to velmi náročné, náročné prostředí dnes a, a moje žena mě stimuluje k tomu, že ať napíšu článek, nejenom dětství je drama, ale i rodičovství je drama, protože opravdu ta náročnost v současné době je z mého pohledu vysoká. Ten bych si teda moc ráda přečetla. Každopádně já na jednu stranu jako vypadá to, že si stěžuju, že to mám náročný. Na druhou stranu, když jsem nad tím přemýšlela, tak a nebo i se bavila se známými, které mají taky třeba čerstvě miminko nebo o něco starší a které to měly podobně jako já předtím, než otěhotněly. A to podobně v rámci Nějakého tlaku na výkon, workoholismu a tak dále. A ty jsi zmiňoval, jak jsou děti naši učitelé, to slyšíme často. Ale co si pod tím představit? A mě třeba. Beník, naučil to, že uh, moje hodnota se neodvozuje od toho, co jsem za ten den udělala. Protože já jsem na začátku strašně s tím opravdu bojovala, že jsem měla pocit, že bych měla tvořit něco nového, nové recepty, nové podcasty a tak dále, ale ono to nešlo. A když jsem se o to snažila, uh, tak jsme byli ve stresu z toho všichni a nedopadlo to dobře. A vlastně čím dál tím víc v průběhu času jsem přijímala to, že teď uh, ta moje role je jinde a myslím, že z toho budu čerpat i potom, až se třeba. Beník o samostatní a já se budu moc vrátit do nějakého pracovního režimu, že nezáleží na tom, jestli jsem ten den uh, dělala něco v mých očích, produktivního nebo užitečného, protože já jsem dost i bez toho. Takže to je něco, co za cenu docela jako být velkou, protože musím říct, že jsem to těžko snášela, že nemohu vlastně nic dělat jiného, než se starat o, o dítě. I když teď, když spolu natáčíme, tak jediná, co myslím, že se těším, až skončíme a půjdu za ním. Ne, že bych si to s tebou neužívala, ale jako člověk to miluje na jednu stranu, na druhou stranu by potřeboval taky chvíli pauzu. Každopádně tohle to mě hodně naučilo v tom, vlastně, jak se cítím sama se sebou jako sobě přemýšlím. Uh, nicméně, když jsem si četla uh, kapitolu, kde mluvíš o energetickém dluhu, uh, tak v rámci <laughs> vyčerpanosti z péče o dítě uh, jsem se mi to nečetlo úplně lehce. Na druhou stranu, já si sama sobě divím, že vlastně po takové době nevyspání, když víme, jak ne, nedostatek spánku, spánková deprivace, jak na člověka působí. Teď si říkám, co se s tou matkou prostě děje, že je potom schopná opravdu fungovat, protože já když celou noc nespím, tak sice ráno je to jako náročný, ale potom během několika hodin se dám dokupy a prostě funguju zase do noci. Jak je to u maminek? Opravdu fungují takhle hormony, že uh, můžeme jet na ten energetický dluh takhle dlouho, a nemusíme se bát toho, že to povede k nemoci? Tak uh, myslím si, že je to zařízeno krásně, dokonalé, že ten život, aby byl žit a, a byla ta možnost uh, vlastně té matky, aby ten vstup toho dítěte do toho života mohl být co nejkvalitnější z hlediska té symbiotické vazby právě v těch prvních uh, pár měsíců, Rok dva, tak opravdu je to zařízeno tak, aby to ta máma zvládla. Můžeme říct, že z toho medicínského hlediska, je to díky, díky hormonům, je otázka, co všechno tam opravdu, opravdu hraje roli. Jenom by bylo dobré, opravdu, jak si v rámci možností, zase je to všechno o nějaké rovnováze, je to o hledání nějakého středu, je to o tom, jak si vnímat, že v nějaký moment třeba už můžu třeba začít to dítě pouštět, už můžu třeba nějakým způsobem si já zase jako teďka z toho pohledu matky tu energii znovu jak si nechat pro sebe víc, dočerpat, je to taky o rozhodnutí, jak dlouho kojit a tak dál, každý na to bude mít nějaký názor, protože se to nedá nějakým způsobem generalizovat. Je to zase o tom, co ty si zmínila krásně, třeba nalezení té vlastní sebehodnoty za tím výkonem, Jo, že ta sebehodnota není definovaná tím výkonem, že je definovaná tou, tím životem, tou bytostí z tohohle pohledu, ani ne tím, jaká jsi matka, ale že vůbec jsi, jsi matka a ani to není vlastně tvoje sebehodnota v toho pravého slova smyslu, protože kdyby jsi neměla děti, tak máš naprosto stejnou hodnotu. Takže ono nám to neustále zprostředkovává možnost se učit a z hlediska toho energetického, té energetické balance, z mého pohledu je to o tom, že ten minimálně ten první rok, rok a půl, ta žena to určitě zvládne. I když je to velmi náročný. A v rámci možnosti by bylo dobré, kdyby měl ten servis, ať od toho muže, nebo třeba někoho blízkého, jako je babička. A pak už zase to uchopit tak fajn. Já tu energii nějakým způsobem ale musím znovu nějak nabrat, dočerpat, znovu se uvolnit, to znamená třeba už to pouštět trošku. Jo? Já jsem viděl, vycházím i ze šárky, jo? Že, že vlastně a já jsem jí nabízel, hele, tak nemáme tady blízko babičky, dědečky, tak pojďme někoho najít, ať ti na dvě hodinky tady ten den, na dvě hodinky tady ten den pomůže s lotinkou, ať si trošičku uh, ofrkneš, já nevím, za jogu a tak dál. Jo, já samozřejmě taky pohlídám lotinku v rámci možností, co budu moct, ale a ona nějakou dobu s tím bojovala, jo, že vlastně nechtěla, nechtěla ji pustit a přesto se cítila vyčerpaná. A v nějakou chvíli, kdy to zase pustila, tak i hezky bylo vidět, že Lotinka se do toho pěkně uvolnila, byla naprosto v pohodě s někým na chvilku, šárka si ulevila. Jo, to znamená, všechno má svoje limity, všechno má svoje hranice a vždycky bychom měli co nejlépe vnímat sami sebe v té dané situaci a v rámci možností hledat ten zdravý střed v tom. Jo? A to je to, co. Si myslím, že je ideální za jakékoliv situace, ať jsme zdraví, nemocní, anebo jsme třeba zrovna v situaci náročnější z hlediska rodičovství, mateřství. Ty v, v, v jedné kapitole ve své knize řešíš zase mužskou a ženskou energii um, a řešíš tam i vlastně narůstající trend. Um, nebinárních osob, hmm. trans osob, což byl i vlastně dotaz uh, několika z našich sledujících, jak vnímáš vlastně tuhle problematiku, to, že tolik lidí uh, vlastně, já jsem to minulé pojmenovala špatně, <laughs> přiznám se, že nevím přesně, uh, neorientuji se v těch uh, správných pojmech sexualita, gender a tak dál, každopádně, uh, jak vnímáš to, že tolik lidí je v dnešní době se cítí buď, že nejsou ani jedno pohlaví, nebo že jsou jiné pohlaví, než jaké se narodili. Uh, my jsme tady řešili třeba v rámci non-toxic, že mohou hrát roli i různé třeba mikroplasty, různé chemikálie, kterými se obklopujeme. Uh, jak to vnímáš ty? Je to pro mě velmi složité o tom hovořit, protože to sleduju, sleduju, co se děje ve světě a vlastně se mi do toho nechce moc jak si úplně ponořovat, vstupovat, protože je to cítím jako ohromně tenký led a třaskavý téma. Jo, protože dnešní společnost je, je tak jako velmi, velmi, podrážděná v mnoha směrech, velmi se i v něčem m, radikalizuje, jo, otevírají se ty nůžky, je to vidět a, a vlastně e, dívat se na, a dávat na, to, na něco z těchto témat nějaký jako jasný nějaký názor je velmi ožehavý, protože ten názor může vždycky přispět k tomu rozdělování a k tomu rozevírání těch nůžek, protože z mého pohledu aha, tahle společnost nebo historicky se ta společnost vždycky nějakým způsobem osciluje od nějakého třeba extrému k nějakému druhému extrému. Jo? Zajíska třeba mužsko-ženských principů, nějaký, nějaký ten patriarchální pojetí, jo, kdy muži prostě dominují, jo, je tam ten výkon, jo, teď ty ženy, že od dlouhá léta nesměly volit, nesměly, nesměly, pracovat, vzdělávat se do škol. Jo. To znamená, že vlastně dlouhá léta, staletí byl nějaká jedna forma extrému, pak se, a vždycky, když je kivadlo na nějakou stranu, tak potom, když se to dostane právě do nějaké hraniční polarity, tak se začne otáčet na druhou stranu a může mít tendenci se dostávat do druhého nějakého extrému. A z mého pohledu se toto nějakým způsobem děje, že, že vlastně lidé se jako kdyby hledají, hledají podle mě z mého pohledu stále ten nějaký střed, a potřebují si vyzkoušet ty různé nějaké formy různých extrémů, protože když si vychýlí náhodně hodně na jednu stranu, tak ty nevíš přesně, kde je ten střed, pokud se nevychýlíš třeba na, úplně na druhou stranu a pak teda víš, že někde uprostřed je střed. Ale ty nedostaneš se většinou z toho jednoho extrému rovnou do středu. Jo, to prostě se většinou bohužel neděje. A proto si myslím, že lidé, a bohužel je to vidět na těch mladých, že se vlastně hledají, že vlastně jim ten extrém, který se tady nějakou dobu děl v různých ohledech a pohledech, tak jim vlastně přestává dávat smysl a oni se dostávají do druhého a jsou v určité formě, podle mě, ztracenosti, chaosu a hledání. A výsledkem toho je to, co, to, co vidíme. Já si, já si velmi přeju, aby... Jak jsem psal i v knize, já, já nechci mít patent a, a zmínil jsem to tady už i dřív na nějaké, jako právě, dogmata a stereotypy. Jo? Prostě mně jde o to, abych já, to je to, co mám ve své moci, abych v rámci možnosti jako muž, prostě jsem muž, tak abych žil v nějakém svém optimálním zdraví a středu tak, abych byl co nejprospěšnější pro sebe, pro svoji rodinu a případně pro tuhle společnost. A tohle přeju všem. A jestli, jestli k tomu někomu pomůže to, že se teďka nějakým způsobem hledá v tom, kým je, jaký je nebo není pohlaví, já, já nevím. Já bych si velmi přál, aby jsme našli ten střed a já si myslím, že ho nemáme. Já si myslím, že tohle není střed, že tohle ještě není ono a věřím, že že se nám to prostě podaří jako společnosti a jako jednotlivcům najít. A a mám trošku obavu, že než ho najdeme, tak takže se zase budou dít různé tyto eh, radikálnější vyhranění a, a, a uvidíme, co to prostě přinese. No. Nechci, nechci přidávat eh, prostě olej do ohně tady v tomhle tématu, který je z mého pohledu teďka takový hodně, hodně citlivý. Mm -hmm. um, když se vrátíme k tématu nemoci, um, ty jsi zmiňoval v knize, že by se na nemoc dalo dívat také jako na dar. Um, teď si nespomenu jméno toho lékaře, ale koukala jsem na několik videí s ním a říkal uh, na YouTube, že uh, každé nachlazení máme vnímat jako dar. Uh, tak jsem se na to vzpomněla, když jsem zrovna byla nachlazená. Bylo to těžké to vnímat jako dar, ale uh, snažila jsem se. Tak ve tvém pojetí, proč by uh, nemoc měla být dar pro někoho? Já vím, že to je velmi složitý a že, že může se objevit pojetí, názor, že se mi to dobře říká, když jsem zdravý, mladý, jak často mi to je, jako takto říkáno, že nemám nemocné dítě nějak vážně, že třeba nemám, já nevím, mámu, která má teďka rakovinu ve čtvrtém stádiu. Jak by se mi to hovořilo za těchto situací? No, já mohu vycházet z těch příběhů, které zažívám dnes a denně v ordinaci, které vidím, jak se právě odehrávají. A vidím, že, že ta nemoc je opravdu snaha těla zprostředkovat nějakou zprávu. A z mého pohledu a mých zkušeností, v momentě, kdy jsem viděl, že ten člověk tu zprávu byl schopen uchopit, kdy vykročil na tu cestu mnoha jinakostí, mimo jiné přijetí své vlastní hodnoty skutečné, zpracování si těch svých některých sebedestruktivních mechanismů své mysli, sladění se víc s tím prostředím, tak, tak mu to přineslo obrovský potenciál kvality života nové do, právě do jeho, do jeho fungování. A proto vlastně na jednu stranu to vypadá, že to je velmi náročný stav, což já chápu, který třeba může končit i smrtí svým způsobem. A na druhou stranu vlastně v sobě obnáší jakýsi potenciál pro, pro úžasný vývoj a změnu, která vlastně může dovést toho člověka do bodu, který má mnohem lepší kvalitu, než dokonce, než onemocněl. Protože než onemocněl, než člověk onemocní, tak k tomu vedou roky až desetiletí určitých určitých právě různých sebe destruktivních nevědomých konání které už v průběhu těch let a desetiletí snižují kvalitu života nebo přináší nějakou formu nepohody, diskomfortu, utrpení, bolesti, která ale ještě není tou diagnózou, pak se stane tou diagnózou, právě jak jsme si řekli, je to nějaká nálepka, škatulka, ta mysl se může sklidnit, na druhou stranu se s tím může stotožnit, čímž se jí daří toho jako hůře zbavit. A z mého pohledu, uh, Těch příběhů, který sleduju, kdy to ten člověk uchopil jako nějakou informaci, jak, že používá ten svůj dar života způsobem, který se jeví, že je sebedestruktivní a že to lze změnit, takže to přineslo obrovsky pozitivní změny do života, což tím pádem se dá potom pojmout tak, že tedy to byl pro něho dar. Ale chápu, a někdo to tak opravdu i z těch nemocných je schopen vnímat, i z těch příběhů to tak vyplývá. Takže já to chápu, že to není jednoduché to takto pojmout, že to není úplně jednoduché takto sdělit každému, aby to takto měl. Obzvláště, když se to právě týká třeba nemoci malých dětí, jo? A nebo blízkých osob, tak to naprosto chápu, že to je velmi složitý to takhle jako uchopit. Nicméně, myslím si, že se to ale sluší takhle zmínit, že to tento potenciál může mít, že ta nemoc vždycky přináší nějakou změnu do toho systému, jak toho systému individuálního tělo-mysl, tak do toho systému kolektivního, jako je třeba rodina, nebo jako je společnost. A já si myslím, že my jsme prostě nepochopili, co nám to tělo vlastně chcel sdělit a že nás nepřišlo sem drtit a ničit a ohrožovat na životě skrze nějakou nemoc, ale že nás přišlo proinformovat, že některé věci je potřeba dělat jinak. Ono to, co říkáš, tak se dá celkem jednoduše aplikovat na dospělého člověka, který spoustu let dělá něco nějak. Nicméně, jsi to tady zmiňoval, když se podíváme opravdu na těžce nemocné malé děti, které asi neměly úplně možnost třeba během několika měsíců života si udělat nějaké nefunkční vzorce a tak dál, Tak jak je to tedy u dětí? Je to, je to zase také citlivé téma. Nicméně, z mého pohledu, my tady nikdo nejsme jenom sám za sebe, jenom já si tady odžiju ten svůj život a po mně potopa. Prostě my tady žijeme v nějaké transgenerační návaznosti, kde jako jedna generace souvisí s druhou, v průběhu těch generací se dějí nějaké procesy, něco zažíváme, to prostředí se nějak mění a prostě když se na to podíváme, tak v minulosti ty staletí zpátky se hodně umíralo na ty akutní nemoci, ty jsme nějakým způsobem teda vyřešili a tím moderním technologickým vývojem, včetně vývoje medicíny, se teda přestalo umírat při porodech, jak matky, tak děti. Dožíváme se relativně vysokého věku, protože neumíráme na ty akutní stavy, protože ta akutní medicína je v tomhle uh, úžasná. A zároveň to prostředí se začalo velmi intenzivně měnit. To znamená, že ty kumula, kumulativní vlivy, které vlastně se transgeneračně předávají skrze to prostředí a ty naše vzorce, tak samozřejmě mají vliv na ty další generace. Máme obrovský gigantický nárůst dětí s ADHD a autismem. O čem to hovoří? No hovoří to o nás. Hovoří to o nás jako o společnosti. O tom, co my Jakým způsobem žijeme a jakým způsobem ovlivňujeme a tvoříme prostředí pro ty budoucí generace? To znamená, že my z hlediska těch nemocí dětí bychom se měli opravdu podívat na to z určitého nadhledu, jaké prostředí tvoříme pro uh, vlastně nové generace. Je to prostředí, které je příznivěj, příznivější pro ně, příznivější než bylo pro nás, nebo není? A hovoří se o tom, že právě nové generace. Američanů se mají dožívat už nižšího věku než ta současná. To znamená, my bychom si měli říct, aha, tak jaké prostředí my vytváříme z hlediska chemicko-toxických vlivů, jakým způsobem otravujeme půdu, jakým způsobem otravujeme vodu, jakým způsobem otravujeme vzduch, jakým způsobem otravujeme prostředí elektromagnetickým neustálým zářením vyšší intenzity, 4G, 5G a tak dále. A furt si jako obhajujeme, že to je v pořádku, že to nemůže mít přece žádný vliv, protože jsme na to udělali studie. A ten, a ten autismus ADHD, no tak prostě, no tak nevíme asi, čím to je, no těžko říct, no. Tím očkováním to nebude, tím 5G to nebude, tou otrávenou půdou to asi a různýma geneticky modifikovanýma potravinama, ne, tím to není, těma pesticidama, herbicidama, ne, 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 tím fungicidama, tím to není, jo, a furt jako na té izolované úrovni si to jako obhájíme a pak to teda řekneme: No, ti měli smůlu teda. To je ta jedna úroveň, a pak je ta druhá úroveň, a to je vlastně ta individuální cesta té každé duše toho člověka, která sem nepřichází úplně z čistého. Stolu Prostě ty transgenerační přenosy, i ty transgeneračně přenosená traumata, transgenerační zátěže na tu genetickou informaci, to se nějakým způsobem prostě sčítá, načítá a výsledek je takový, jaký je, že, že za určitých okolností ti už ty děti, ten kumulativní efekt těch vlivů, těch stresorů se nazromáždí takovým způsobem, že bohužel... Tedy onemocní už takto brzo ty děti. A zase to přináší nějakou zprávu, akorát, že to nepřináší třeba tu zprávu jenom tomu dítěti konkrétnímu, že by mělo něco změnit, protože co má změnit to dítě, když je to malý dítě chudák. Ale. Myslím si, že ta největší zpráva těch nemocí dětí je pro nás jako pro společnost a samozřejmě pak pro ten rodinný systém, což nechci jako v žádném případě, aby si lidé odnesli to tak, že to je vina té rodiny. To je to nejhorší, co by se mohlo stát, aby se obvinovali rodiče, že to je jejich vina, že díky nim mají třeba nemocné dítě. Ale vždycky to přinese zase nějakou formu jinakosti třeba. A větší formu soucitu, větší formu poruzení, porozumění s utrpením, a prostě, nebo naopak, aby ten rodič byl schopen si uhlídat svoje vlastní hranice, aby se nesebe obětoval jenom zase třeba pro to dítě. Takže zase tam hraje velké množství faktorů roli. Které ale splňují ty principy, oni nejdou proti nim, akorát je potřeba je interpretovat trošičku ještě zase jiným způsobem než pro toho dospělého člověka. Ale velmi, velmi je to podobné, velmi se to potkává a v žádném případě to nejde proti sobě. A dalo by se něco podobného aplikovat i na zvířata? Dalo. Proto tam mám tu kapitolu nemocí dětí a zvířat, protože vlastně. Já jsem to tam spojil dohromady, aniž bych chtěl jako, dávat, jako porovnávat hodnotu dětí a, a zvířat, ale dal jsem to tam proto, protože ty děti jsou opravdu uh, vlastně taková jakási houba toho prostředí. Jo? To znamená, že uh, záleží velmi na tom prostředí, do kterého oni se rodí, a stejně tak i ty zvířata, uh, vlastně, která nemají ještě tu schopnost, jako dospělí lidé, si vytvořit třeba víc té. Ochranné, obrané bariéry těch hranic a díky tomu ty zvířata pře, přebírají na sebe e, vlastně ty faktory toho prostředí, i ty emoce z toho prostředí, tak to, e, ty zátěže z toho prostředí, typu elektromagnetického záření, chemicko-toxického zátěží a výsledkem toho jsou potom, je, to, že ty zvířata, které žijí v blízkosti lidí, tak trpí rozhodně častěji onemocněními a trpí onemocněními, která jsou více ty v uvozovkách i lidského charakteru, víc než toho klasicko zvířecího, které nežijí v blízkosti lidí. Ty jsi ve své knize zmínil i to, že podle tebe neexistuje nevylečitelná nemoc. Jak to? No, Uh, to moje pojetí je takové, že uh, vlastně to, ten náš systém, to naše tělo, uh, je schopno se dostat prakticky z čehokoliv. A pak je tam to B. A to B je, že velmi záleží na tom kontextu. To znamená, já chápu, že se nevyléčí každý, protože uh, jsou tam zase ty. Uh, ty dvě oblasti. Jedna je to mistérium toho života, cesty té duše, toho člověka, která si má něco zažít, prožít, co potřebuje k tomu s těm svým zkušenostem. A pak je tam ta druhá část a to je, že ne každému se podaří změnit to prostředí vnitřní natolik, aby se uzdravil. Ale znamená to, že to není možné, znamená to, že tady existuje nějaká forma rakoviny, ze které by se člověk nikdy nevyléčil. Znamená to, že se nikdy nikdo nevyléčil z autoimunitní choroby nebo neuzdravil, protože možná z pohledu té klasické medicíny by se tam něco našlo na nějaké magnetické rezonanci nebo při některých výsledcích, ale ten člověk vlastně je vlastně zdráv, nemá žádný potíže, nebere, nebere léky. Takové ty spontánní uzdravení, takové ty zázrační uzdravení. Je to opravdu zázrak, nebo se tam stalo podle nějakých specifických principů a pravidel něco, co změnilo to vnitřní prostředí natolik, že ta nemoc přestala mít důvod existovat. Tak to je to, co mě baví zkoumat a a Já si myslím, že to, to, co máme tady k dispozici k tomu životu, to naše tělo, že je opravdu naprosto dokonalé, ještě velmi, velmi neproskoumané na mnoha úrovních. A to, co jsem opravdu přesvědčený, je, že má obrovské schopnosti sebeobnovy a regenerace a samoléčení. A že chápu, že ne vždycky se to podaří, protože se tam musí sejít. Hodně velké množství okolností a faktorů dohromady, aby jsme to mohli definovat jako, jako definitivní uzdravení nebo vyléčení, ale já jsem přesvědčen o tom, že z toho nekonečného pole možností tam ta, tahle možnost vždycky existuje. Mm -hmm. um, jakou roli ve zdravém vztahu sám k sobě hraje podle tebe hojnost? A co si pod tím vůbec představit? Hojnost je úžasný téma z hlediska toho, co bych chtěl tady několikrát zopakovat a vypíchnout, a to je strach. Protože naprostá většina lidí je udržována, buď transgeneračně nebo společnosti, ve strachu z nedostatku. A ze, ve strach, strach z nedostatku, čili zase strach, nějaká forma strachu, vede k ke dvou fenoménům. Buď se teda budu celý život nějakým způsobem podhodnocovat a budu žít opravdu v nedostatku, anebo to budu mít tendenci přepálit do nějakého workoholismu a hromadění a, a budu prostě bambilionář a, a stejně budu nešťastný a, a většinou nemocný nebo vyhořelý. To znamená, že téma hojnosti je úžasný téma, který zase ukazuje na to, jakým způsobem mám zpracovaný svoje strachy, nějakou formu svých strachů. Protože. Někteří na jedné straně, takoví ty jako že, kteří si hrajou na ten spirit, z mýho pohledu je to spíš ego spirit, tak říkají, peníze jsou fuj, to ne, to je prostě, to, to není, to není pro duchovní život. A pak jsou druzí, kteří zase žijou spíš tím materialistickým způsobem života, kteří říkají, peníze to je to jediný, prostě je důležitý a ten materialismus to je. A myslím si, že tam se dá vždycky zase najít na pozadí ty nespracované témata, taky velmi záleží na, na tom. Na té životní fázi, protože jiné to bude pro mě ve 40, když mám dvě malé děti, a jiné to bude pro mě v 70, kdy děti už třeba budou z domova. Takže teďka samozřejmě jsem měl ty děti později, takže jsem v té fázi jaksi toho zajištění té rodiny, rozhodně. Takže pro mě hojnost je důležitá, protože je pro mě důležité zajistit rodinu a zároveň vnímat na pozadí, co vlastně tohle téma teda drivuje. Je to můj nějaký zděděnej strach nedostatku, což jsem dlouhou dobu měl a podhodnocuju se, nebo jsem nenasytnej, nenažranej a je to zase nějaký strach zase z nedostatku, který se projeví tímhle způsobem. A, takže mě toto téma ohromně baví, ohromně mě zajímá, proto je pro mě velmi důležitý pilíř. Zdraví, vztahy, hojnost je pro mě velmi důležitý, protože to pořád ukazuje na to samé, a to je, jak to vlastně teda mám já, jak to mám zpracované, a je to toto jenom jeden z dalších možných projevů, jak, jak se nám to projevuje. Ten náš vnitřní svět a tyto vnitřní nastavení a postoje, mimo jiné ve formě těch strachů, tak se nám vyprojektují buď do. Nepohody a nemoci, nebo se nám vyprojektují do nekvalitních a nezdařilých vztahů, anebo se nám vyprojektují do, do řekněme, nezdravé hojnosti. Mm -hmm. um, jak by tedy podle tebe měl vypadat zdravý vztah, konkrétně tak k penězům, protože hojnost se nemusí týkat jenom peněz, ale když si zmiňoval peníze, tak jak vypadá zdravý vztah k penězům? No, na základě svých zpracování, svých strachů, Zpracování svých strachů, tak vlastně uh, otevírám svůj potenciál k tomu, nebát se dělat to, co opravdu dělat chci. To znamená, že v mém případě konkrétním, místo toho, abych na základě svých strachů byl dnes vyhořelý ortoped, tak jsem šťastný šarlatán. Jo, prostě, ale zpracovaný strachy, jasně kritika uh, ze strany odborné, některé veřejnosti, lidí, některých a tak dál. OK, fajn. Já prostě chci být radši šťastný šarlatán, než vyhořelej ortoped. Tečka. Bot, takže otevírám svůj kreativní potenciál pro to, co je mojí vášní, co je mojí touhou, co mi dává smysl a to je to, co prostě dělám. Nazdar, líbí se, to někomu nelíbí. Druhá věc je z hlediska peněz. Když lidi pochopí, že všechno tady, co je, jsou jenom informace a energie, tak stejně tak k tomu můžou přistoupit z hlediska peněz. Peníze nejsou nic jiného než zhmotněná pozornost a energie do nějaké materiálně směnitelné hodnoty. Jo? To není nic jiného. To znamená, že pro mě peníze jsou opravdu zmotněná pozornost, je to nějaká forma energie, kterou nějakým způsobem s ní zacházím. A to je to důležité. Jo, jakým způsobem s ním s ním zacházím? Je to to, že teda hromadím, jo, abych teda si nasytil svůj strach z nedostatku. Nebo je to to, že vlastně díky penězům mám větší svobodu, eh, mám možnost eh, žít kvalitní, zdravý život, třeba takový, že si kupuju eh, kvalitní potraviny, nebo že. Eh, že, si, že se o sebe můžu nějakým způsobem lépe starat ve formě nějaké péče o sobě, nějakého seberozvoje, nějakých seminářů, nějakých knížek, nějakých filtrů na vodu. A teď si můžeme vymyslet cokoliv, co já můžu pomocí těch peněz, této energie udělat proto, abych žil kvalitní život a abych třeba pomáhal skrze sebe v prvé řadě své rodině, a v další řadě někomu dalšímu. Jo, to znamená, že investicí peněz do něčeho kvalitního podporu zase toho, kdo třeba je na této vlně. To znamená, já jenom skrze peníze podporuji nějakou vlnu vědomí a uvědomění, která mě dává smysl. To znamená, já skrze peníze tvořím, jak já často rád zmiňuji ten Matrix, tvořím svět, Matrix, který mě dává smysl. A mně dává smysl žít kvalitní život naplněného potenciálu, který podporuje kvalitu a zdraví v tom prostředí. Jo, to že mě úplně dělá dobře investovat do drahých potravin. A to není o tom, že si musím vybrat tu nejdražší, abych řekl, ježíš, já jsem snob, prostě můžu si dovolit. Ne, já když vidím, že ten farmář to dělá poctivě, a prostě ho to stojí víc peněz, protože to nepráškuje vším možným a prostě potřebuje tam na to víc lidí a trvá mu to díl a tak dále, já nevím, všechno možný, tak mě dělá dobře si to koupit, protože prostě cítím, že podporuju to, co ve světě chci vidět, že chci ve světě vidět určitou adekvátní kvalitu. Takže tohle jsou pro mě peníze. Já prostě miluju investovat do kvality a to je to, co, co vlastně odráží moji vnitřní kvalitu, za kterou se nemusím nějak obhajovat, jak to mám? Já naopak třeba mám problém koupit si něco nekvalitního, ať už se jedná o nějaké vybavení dobytu hmm. nebo třeba právě jídlo. Um, asi to bude znít zase možná moc ezo, ale na to už se v mém podcastu zvyklí. <hý> ale já prostě vnímám i energii z toho jídla. Jak jsi říkal, když. To dělal nějaký farmář, který to prostě dělá poctivě, s láskou, třeba, uh, nevím, ty zvířata, stará se o ně dobře. A potom, kdybych si měla například uh, anebo řeknu třeba kváskový chleba, opravdu poctivě udělaný z biosurovin a potom bych si měla jít do nějakého supermarketu, koupit prostě nějaký bílý tousták, který vznikl někde na pásu s obilí, které prostě je stříkáno pesticidy, herbicidy, fungicidy, kdo ví čím, ničí to krajinu, tak já jako energeticky prostě z těch dvou jídel já i vlastně k respektu sama k sobě bych to... Tady ten, co jsem popisovala, ten tousták nemohla sníst. Jednak jako by mi to nechutnalo a jako druhak by mi to naopak, jako bych se necítila dobře, kdybych to snědla. A já když něco takového prostě jsem řekla někde veřejně na Instagramu, tak jsem si zase něco vyslechla, protože to bylo vlastně loni, když jsem po dlouhé době šla do velkého supermarketu v ústí nad Labem s mojí maminkou a já jsem vlastně byla v šoku z toho, kolik, já jsem to řekla přesně tak, že to byly plné regály prázdných potravin. A začaly se o mě natáčet videa, že nutriční terapeutky chodili do supermarketu a koukaly se do těch obalů, jestli v nich skutečně něco je, že to nejsou prázdné potraviny, jo, že tam když to otevřeli, tak tam byly vajíčka a tak dále. Když si tam nějak dělali srandu, mně to přišlo teda jako vtipný, ale ono, já to tak skutečně vnímám, protože tam 90% věcí, které tam byly, tak jsou úplně zbytečný a nic nám nedávají. Ať už jde o to jídlo, nebo i ty hračky, které tam byly, prostě takový plastový různý nesmysly, které se hned rozbijou. A já tohle jako mě je líto do toho ty peníze dávat, jak říkal uh, Adamu v tetínek, že nejsme tak chudí, aby jsme si kupovali levné věci. Uh, samozřejmě teď, když někdo, třeba nějaká maminka, samoživitelka počítá každou korunu, tak tohle jí asi bude hodně drážit. když tohle, tohle to říkám. Ale uh, ono prostě, když člověk investuje do té kvality, nejenom těch různých věcí, ale hlavně toho jídla, tak investuje do toho svého těla, do toho svého zdraví, protože když si koupím nějaké třeba drahé auto, což je taky otázka, jestli tady v té hojnosti, jestli si mohu těmi penězmi i dělat radost, nebo jestli už je to nějaká forma, že si něco kompenzuju, co když si třeba za ty peníze koupím nějaký drahý auto. Um, tak jest, zase jakoby investuju jakoby do té kvality a já to takhle mám nastavený, možná i tak, že jsme to takhle měli i v naší rodině, i když jsme třeba neměli moc peněz, tak jsme prostě raději koupili něco kvalitního a ten táta na to prostě ušetřil, ušetřil několik měsíců, než abychom si koupili několik jako levných věcí, které se stejně jako rozbijou, budeme se kupovat něco jiného a potom znova. Jsme měli podobně v rodině, a že tato taky radši koupil dražší, kvalitnější věc. A ano, jak jsi zmínila, prostě ne každý si může dovolit vždycky tu nejvyšší formu jako kvality. Nicméně, když se tak už nastaví ten způsob myšlení, jo, když se bavíme, že všechno o o energii, o tom, že si tvoříme nějakou realitu, tak po malých, po malých kružcích, jenom když se nastaví to myšlení na tu hojnost, tak já opravdu věřím, že se to vlastně začne i dít. Jo. A dobře, někdo nám právě řekne z pohledu těch matek samoživitelek, že se nám to dobře říká, že mají pomalu na ty rohlíky. A potom je určitě i fenomén, že se dá přijmout to, že opravdu třeba na to nemám. Jo, že to je další jako velká výzva přijmout, že teda investuju do rohlíku, který třeba nemá tu kvalitu a že jsem schopen třeba si ho užít v dobrém třeba prostředí a říci, si, fajn, to je, to je to, na co mám a můžu být vděčný za to, že mám aspoň na ty rohlíky. Ale kdyby, když postupně jenom lidé nad tím začnou trošku jenom jinak uvažovat a právě ně, něco třeba zredukují, ně, něčeho někde uberou, aby někde třeba přidali v té kvalitě, tak ono většinou se ukáže, že to lze. Jo, Že nejprve to je takový ten prvotní hejt, já nemám, já prostě nemám. Jo, je to takový ten strach právě, Ježíš Maria, ale nemám. A pak, když nad tím lidi trošku začnou více přemýšlet a více se na to dívat, tak vlastně zjistí, že to je víc o té jejich hlavě, než o tom reálném nedostatku. Protože narazí zjistí, hele, my vlastně dáváme peníze sem, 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 možná do nějakého většího objemu, než do kvality. Protože když právě máš kvalitní věci, tak jich potřebuješ mnohem méně. Jo, včetně jídla. Jo, takže ono, je to spíš o způsobu myšlení na prvním místě a pak samozřejmě o té v uvozovkách objektivní realitě, která nikdy není úplně objektivní a to je, co si teda opravdu můžu nebo nemůžu dovolit. Ale z mého pohledu, a to je to, o čem vlastně se bavíme celou dobu, je to nejprve o těch vnitřních nastavení, je to pořád o tom zevnitř ven, že já, když budu žít na tom strachu z nedostatku, tak Celý ten život se mi obalí do toho nedostatku a bude mi to vlastně zpětně ukazovat, ano, máš pravdu. Ty prostě budeš celý život žít v nedostatku. Je to takový to zpětný, potvrzování tím, tím životem a tím prostředím. A pořád se budeme bavit o tom, ve všech knihách, to budu mít, že buď budeme zůstávat v té roli oběti, anebo si řekneme a dost. Prostě já budu uvažovat, myslet kvalitně, budu si vybírat, na co se dívám v televizi, budu si vybírat, co budu číst. Budu si vybírat to, co poslouchám. Budu si vybírat to, co jim. Budu si vybírat to, co si oblíkám. Do nějaké míry, do které můžu, tak, uh, tak si to vyberu v té kvalitě, uh, ve které v danou chvíli můžu, protože to budu považovat za důležitý. Um, viděl jsi film Man from the Earth? si teď neuvědomuju. Je to vlastně, je to takový hodně nízkonákladový Aha, film a te... je to film o člověku, který je učitel a pozve si k sobě několik svých známých jako učitelů z té univerzity, kde učil. A jim tam vyprávět vlastně příběh a, a stěhuje se. A je to vlastně taková jakoby rozlučka. A jim tam vyprávět příběh o tom, co kdyby existoval člověk, který je nesmrtelný a začal tam popisovat, že to byl nějaký jako kromaňonec, který jako byl tady tohle a oni se ho začnou ptát, no jo, a, a má nějaké jakoby důkazy, že tam skutečně jako byl v té době a on říká, a jim říká, no a máš třeba jako ty nějaký důkaz, že když ti bylo pět, máš, schováváš si jako hračku z té doby a teď si představ, že to je tisíce let a, my, a jo, a jo. A teď vlastně postupem toho času vlastně Jakoby uh, mluví o Ježíšovi a tak dál. A vlastně tam skrytě jakoby pochopíš, že to celou dobu jako mluví o tom jednom člověku, který je nesmrtelný a který takhle vlastně byl spoustu těchhle těch významných osobností byl on. No a ve výsledku vlastně ten, kdo to vypráví, tak je to on. Mhm. A teď vidíš tam ten, jakoby, jak na to reagují ti lidé, kterým to vypráví, že si vlastně uvědomují, že on je ten, kdo je ten nesmrtelný a jaké různé emoce se tě, u těch lidí objevují. Ten jeden na něj vytáhne pistoli, dokonce, že ho chce zabít, protože jeho žena zrovna ten den předtím zemřela. Mm -hmm. A je to strašně fascinující, i přesto, že ty herecké výkony jako nejsou žádné úplně jako extra, tak jenom ta myšlenka toho vlastně té nesmrtelnosti mm -hmm. je hrozně fascinující. A vlastně ten závěr teď. Pokud se na to chcete dívat, tak mě teď neposlouchejte, protože prozradím, jak to skončí. O to já se vždycky rozbrečím, protože vlastně ten, kdo ho chtěl zabít, tak on potom zjistí, že je to vlastně jeho syn, mm -hmm. který už je ale asi o 30 let starší než on. On se zastavil asi ve věku kolem 35 let a nestárne. Mm -hmm. A ono to je vlastně, protože tady mluvíš, mluvíš často jako o strachu, a největší strach lidí je ze smrti. Ale vlastně, když se koukáš na ten film, tak je hrozně jako bolestivé sledovat ten život toho člověka, který je nesmrtelný, protože on už to všechno zažil. Mm -hmm. Několikrát, tisíce let to zažil, přežil několik dětí, svých dětí, včetně tady toho člověka, který vlastně zemře na následky infarktu, když se dozvěděl, že to je ten jeho otec. A vlastně si říkáš, jak si tady říkal o té nemoci. Že je dar, tak i když se to těžko přijímá, tak vlastně i ta smrt je určitou formou daru, protože my tady máme jako nějaký konec, ke kterému směřujeme. A díky tomu my si ten život uh, můžeme víc užít. A ty něco takového vlastně zmiňuješ i v té své knize, uh, kdy ty jsi tady k tomu došel, že vlastně uh, nemáš nebo pracuješ s tím strachem z té smrti, že to vlastně není tak, jak jsi si třeba myslel, když jsi byl mladší. To, ta kapitola smrt v životu sluší, ono opravdu tohle pojetí je, je pradávné z hlediska toho, jak smrt může vlastně učit lidi žít kvalitním životem. A já jsem na toto téma taky viděl nějaké i, i seriály, které mě jako fascinovaly, kdy, kdy právě na mě, nějací lidé se jako dostali do nějaké jako možnosti žít nesmrtelným životem a teď už si neuvědomuji, jak se to jmenovalo a oni vlastně byli natření, jo, protože oni nejprve teda dostali tu možnost, teď, teď si řekli, to je úžasný, prostě my jsme nesmrtelní a pak se to fakt jako totálně obrátilo proti ním, že, že tam vlastně už Oni, oni už vymýšleli vlastně způsoby, jak z tohohle světa se spravit, protože už nebylo co kam jít, už neměli nic, co by mohli z nového zažít nebo eh, s kým se novým seznámit a, a co nového prožít. A to je, to je to, když si lidé opravdu tohle jako uvědomí a chápu, že ta lidská mysl spojená s tím naším lidským egem, že se smrtí bude vždycky bránit, a to je to je v pořádku, protože jinak by jsme možná se chovali způsobem, který by byl ještě mnohem tragičtější, než, než jaký je teď, ale myslím si, že, že může, pomoci, může pomoci si vlastně uvědomit, že ten život sice možná z určitého úhlu pohledu v této formě skončí, ale že život asi pravděpodobně neskončí nikdy a že teda nějakým způsobem se děje stále dál a Hezky o tom Natočil i film William Poltykovič, právě i ten fenomén té sdílené smrti, kdy, kdy vlastně ten, kdo zažije odchod blízkého člověka, tak se mu vlastně rozšíří vědomí. A dost často mu to změní jeho pohled na život a, a jeho vlastní život mu to změní, tak je za mě je za mě úžasný. Takže proč to je? Protože zase se vracíme k tomu, že náš život velmi omezuje velké množství strachu. A lidé stále ještě mi říkají, strach je potřeba, strach je potřeba. Možná některé nějaké formy strachu můžeme diskutovat o tom, jestli jsou potřeba, ale obrovské množství penzum strachu nám ten život zásadně jako ovlivňuje k horšímu nebo k horšímu. Je to zase už nějaké hodnocení. Nic určitě vede ke snížené kvalitě života, a k nemoci a k bolestem a k utrpení. A v ten okamžik za mě přijde to vlastně neutrální dokonalé tělo, který nic nehodnotí, který na sebe jenom vezme tu podobu tady těchto stavů a řekne, hele, pojď, poradíme si s tím společně. A v momentě, když se to někomu podaří, tak, tak ten život se mu může krásně změnit, i kdyby žil už jenom půl roku. I kdyby žil 50 let, i kdyby žil rok, ve výsledku o čem to je, ta délka toho života, když z mého pohledu jde o jeho kvalitu. Mm -hmm. Honzo, řekni nám tedy na závěr, co to vlastně umění nemoci je. Umění nemoci je vlastně uchopení, uchopení toho stavu, toho projevu do takové podoby, že využiju ten potenciál, který v sobě skrývá k tomu, abych se posunul ve svém životě na novou úroveň, která mi zvýší kvalitu života. To znamená, umění nemoc je o pochopení, že ta nemoc přiná, že to je, není to zlo a priori, je to něco, co na jednu stranu člověka limituje, bolí, přináší utrpení a aktivuje ty strachy. Na druhou stranu je to, lze pochopit, že to je strategie přežití těla, aby si člověk a ta lidská bytost něco nového uvědomila. Je to o tom, aby člověk pochopil, jaké skryté benefity vlastně nemoc přináší, a aby byl schopen k tomuto stavu změnit postoj, který, který by pro něho mohl být prospěšný. Mm -hmm. Tak to jste tak hezky schrnul. Ještě nám, Przrad, jestli tohle je tvoje knížka poslední, nebo jestli plánuješ další knihy? No, je to takový, je to. Je to poslední z cyklu, protože já mám rád trojjedinost, jak je tělo, mysl, duše a spousta věcí chodí ve třech, jak se říká. Tak mně se líbí, že to jsou tři knihy. Umění být zdrav, rozhodně se být zdrav a že to umění nemoci to tak hezky uzavírá ten cyklus. Nicméně jde na mysl, jdou mi na mysl nějaká další témata, můžu tak jako zmínit dvě, mezi kterými osciluji. Jedno je takové, které si asi nechám na později a to, to, to bude směřovat něčemu jako umřít zdrav, což vlastně vychází z toho pojetí, že já přesto, že mi je teď 40 let, tak vlastně svým způsobem už bych měl pracovat na tom, aby moje kvalita života vydržela co nejdéle a abych v nejlepším možném případě umřel zdrav v nějakém třeba hezkém věku, čili sobě stačný bez nějaké nemoci, ale prostě umřel na stáří, na entropii odchod. To, by, to, to bych si tak jako představoval, že by mohl být zajímavé téma a pak je to naopak na druhém spektru téma a to je právě něco směrem k rodinnému systému, k tomu, jakým způsobem rodinný systém může co nejlépe uchopit ty principy tak, aby byl co nejzdravější ten rodinný systém. Takže to nechávám zatím tak, jako v tom prostoru, a budu, budu vnímat nějaké zpětné informace, které ke mně budou z toho prostoru proudit a, a uvidím, jestli a kdy to uchopím to zní moc dobře. Na knihy se těším a těším se i na naše další povídání. Budu doufat, že se setkáme ne třeba při příležitosti další knihy, ale třeba jenom, jenom tak, protože se mi vždycky s tebou moc dobře povídá a po každém tom našem povídání přijde u mě nějaké uvědomění. Dneska jsem říkala Beníkovi, že přijde strejda, Díky taky, kterému tady je, protože po jednom z našich podcastů mi přišlo taky velké uvědomění, kdy jsem si uvědomila, že jsem měla hodně na, v roli muže a začala jsem pracovat na té své ženskosti, což věřím vedlo i k tomu, že jsem se nakonec rozhodla i mít dítě, takže... Ti za to ještě takhle zpětně děkuji, myslím už po několikáté. A taky moc děkuji, že jsi dorazil do toho dnešního podcastu a přeju ti hodně úspěchů ve všem, co děláš. A taky chci uh, ještě takhle doporučit uh, tvoji novou knihu Umění nemoci, nebo doporučit všechny tři knihy. Jsou opravdu, opravdu úžasné a musím říct, říká jsem to i tobě, že i přesto že jsem ty tvoje dvě předchozí knihy četla i spoustu věcí, vlastně, které zde píšeš, já už dávno aplikuji, tak i tak jsem tam našla spoustu skvělých myšlenek, které stály za zamyšlení a určitě jsem tu knihu nečetla naposledy. Takže moc díky. Já děkuji moc za pozvání, držím vám moc palce, chápu, že to je náročné, proto možná další kniha bude Rodičoství je drama, ne, to nechám určitě někomu někomu jinému a děkuji za veškerou podporu tady těch mých myšlenek a, a tvůrčích projevů. Doufám, že pro vás dnešní díl podcastu byl přínosný. Nezapomeňte kliknout na odběr, ať vám neunikne žádná nová epizoda a určitě taky mrkněte na cukrflíšop.cz. Tak brzy na viděnou.